Dobrý večer, já vás tady vítám na přednášce Petra Posáka a Roberta Janci. Pan Zizajn ještě platí, já asi ne. Takže je to vlastně přednáška, která je koncipovaná v rámci ateliéru grafického designu, který u nás vede dvojice Matěj Čimčira a Honda Kos. A dneska večer jsme se tady potkali, aby jsme prostě viděli prezentaci toho studia, co mají za sebou, a kluci jsou jako už výrazně zapsaná dvojice, která má za sebou řadu jako velkých menších projektů. Když potom bude samozřejmě diskuzi čas, tak se prosím můžete zeptat a já to nebudu nějak dělat protahovat a dávám rovnou kluku slovo. Děkuji, že jste přišli. Tak ahoj. Tak my vlastně od roku 2011 jsme se spojili s Adamem Macháčkem a Sebastianem Bonnerem a z předchozího nějakého kolektivu Advanced Design vlastně jsme se spojili nějaký nový kolektiv, který se jmenuje 2011 Designers 12, 13, 14, 15. Takže každý rok se to mění. A připravili jsme nějaký průřez věcma, které jsou napříč nějakým časem, třeba od roku 2008 až po současnost, a ten glitch byl takový, že jsme vybírali vlastně věci, které, jak teda kluci tady anoncovali, že budeme ukazovat logo Národní galerie, tak to jsme nějak nevěděli, že se máme připravit. Nicméně jsme se teda rozhodli na základě toho připravit věci, které jsou průřez jako prací pro právě jako instituce a vůbec nějaký galerijní sektor a nějaký sektor jakoby umělců a vůbec jako výtvarný katalogy a tak dále. Takže možná můžeme rovnou začít, tak klidně jakoby, když vás bude něco napadat, tak můžete jakoby během těch slajdů se na něco ptát nebo cokoliv jakoby komentovat. Tohle je vlastně úplně jenom jako na úvod, aby jsme se nějak představili ještě jakoby konkrétnější, že tohle byl projekt, který nás oslovil Richard Bakeš, a vlastně máme jakoby výstavu v galerii Berlínský model, kde to vlastně funguje tak, že je vernisáž a součást jakoby toho projektu výstavního je, že se musí jakoby uvařit večeře vlastně pro ty návštěvníky. My jsme vlastně nechtěli jako vytvářet nic vlastně, co by přesahovalo nějak jako výrazně náš obor jakoby do toho uměleckého prostředí, a proto jsme se rozhodli vlastně pro takové řešení, že jsme vytvořili takový jakoby jednodenní kiosek, který měl tenhle ten název, a podávali v tom belgické hranolky. Vlastně jakoby do té galerie se dostal ten grafický design nějakou přirozenou jakoby cestou, že vlastně, že nám nešlo o to vlastně zpracovávat nějaký jako grafický řešení na klíč do té galerie, ale vlastně dostalo se tam nějakou oklikou vlastně stejně jakoby znovu, že vlastně, že celá ta výstava měla jakoby od pozvánky plakátu až po nějaký řešení tady kornoutu na hranolky. Roberte? Já jsem mluvil na trochu nemocný, takže jsem chtěl nechat hodně na Petrovi, ale tohle je projekt Plzeň z Evropské město kultury, vlastně dělali jsme na tom 3 roky. Byla to veřejná soutěž, kterou jsme vyhráli, a tu značku, kterou jsme navrhli, tak to je vlastně 15 s takhle se 4 tečkama. A navazuje, když to tam možná vrátíš, na původní logo kandidátský, který je tam vidět vlastně za tím svým symbol. Tak to bylo původní logo, s kterým Plzeň kandidovala na to Evropské město kultury. A vlastně zadání té soutěže bylo, že to logo musí tady z té značky vycházet. Takže čau. Co tady hrobí? takže vlastně tam nebylo úplně volný pole, jak tu značku zpracovat, ale musel to navazovat na tuhle původní značku, která symbolizuje 5 plzeňských řek. A tady je vlastně ukázka manuálu, který jsme pro Plzeň zpracovali. Potom ten projekt se nějakým způsobem začal komplikovat a my jsme vlastně asi v roce 2012 už jakoby, no, na přelomu 2012-2013 z toho vystoupili, a oni vlastně nějak potom jako to, ten zbytek realizovali s nějakou jako reklamkou, která byla v toho jejich regionu, což vlastně nám dost často vyčítali, jakoby, že Pražáci jako z Prahy vlastně nemůžou radit, jakoby, jak se dělá grafický design. Takže vlastně takže jakoby ty výstupy, které třeba jsou vidět teď nebo minulý rok a předminulý, tak vlastně s tím nemá nic společného. Oni bohužel prostě získali tu licenci na to logo, který nějak takhle jakoby sami dál realizují do těch
do těch pivních půl litrů a tak dál. No. A vlastně v rámci těch několika manuálů, které jsme jim zpracovali, tak vlastně z toho nevyužívají, že se nechali tak od té reklamní agentury udělat ještě další, takže vlastně od nás potom to, co jsme si neudělali sami za ty tři roky té spolupráce, tak dál už to jakoby nepokračovalo. Tohle je jenom taková drobnost pro galerii, kterou nás poprosil, ať uděláme už takový pozvánky. Tady jenom vidět takový jednoduchý systém, že třeba od nějakých větších věcí, jako byla třeba ta Plzeň, děláme i takovýhle drobnosti, kdy je to vlastně jenom nějaký systém, kde se mění jméno a ty pozvánky jsou strašně jednoduchý, rychlý pro kamarády zadarmo. Na základě toho jsme chtěli jakoby si nějak jakoby utvrdit nebo vůbec jakoby dát tu otázku, jestli je nutný vůbec dělat po každý jakoby nějaký solo vizuál k výstavě, která má nějaký krátký trvání a je to trochu jako jiný model té expozice nebo vůbec té fungování té galerie, než jsou potom třeba ty další, ty větší galerie, třeba jako tady Dům umění. To vlastně byla studentská soutěž, kterou jsme začali na ní jako pracovat asi v roce 2007 a tam jsme zvolili jako princip nějakého generovaného loga, který je poplatný jako časovému období 24 hodin, takže každou vteřinu to logo má nějaký specifický tvar a vychází to v nějakých jako algoritmů, který jsme si na základě vlastně začátku té práce definovali. A je to, já nevím, asi 80 tisíc verzí, nebo, no. No. Mělo bys to spočítat a už je to dávno. A vlastně ten vteřin, tak kolik je to variant, a potom se to ty jeden cyklí dohromady, takže když takhle jsme s tím logem pracovali, potom v tom vizuálním stylu galerie, tak vlastně nechali jsme tvořit takový jednoduchý generátor, který generoval EPSI, a vlastně kdykoliv jsme chtěli dělat nějaký plagát, pozvánku, to bylo třeba ruční programy, tak jsme si vlastně stáhli to logo, který v tu vteřinu bylo aktuální, to jsme pak umístili na tu grafiku, kterou jsme dělali. Takže třeba ty roční programy měly vlastně každý vlastně jakoby jinou obálku s jiným logem. A takhle se vlastně pracovalo potom s tom vizuálním stylu, než se to nějak trochu už jako vyčerpalo pak za pár let. To jsme vlastně vycházeli ještě z toho, že ten Dům mění není vlastně jakoby, nemá žádný sbírkový fond a funguje na principu konzále, vlastně, kde by měl jakoby ukazovat teda to současné umění. Takže tam jsme chtěli nějakým způsobem, aby se to odrazilo i vůbec v tom konceptu té propagace. Teď v tom nějak pokračuju už tak, jakoby už několik let jako bez nás. Tohle bylo vlastně vidět, že to mělo několik jakoby cest vlastně do těch jakoby barevných až po nějaký lineární jakoby činnosti. A klidně můžete mluvit, že to bude třeba příjemnější i pro nás. A potom vlastně mě začalo v roce 2010 začali dělat jakoby další, jak je v Praze, tak i v Brně začali dělat Peča Kuču, takže vlastně první plakáty, které byly v Domě umění, tak jsme to dělali na to Peča Kuču, kde vlastně to logo třeba se změnilo na nějakých křivků těch vysokujíců. A potom vlastně celou tu spolupráci s Domem umění jsme završili brněnským architektonickým manuálem, což byl takový průvodce po brněnský meziválečné architektuře. A vznikly k tomu dvě knížky, takový 400-stránkový vlastně průvodci s mapama. A vlastně je to rozdělení do čtvrtí, kde jsou různý procházky po brněnský architektuře. A vlastně tím, jak celá ta spolupráce s Domem jsem ukončil, tak v té době odešel i Rostě Kuričánek, bývalý ředitel. A dokonce ještě nějak dál na nové bakaláře knihu? Ne. To je něco jiného. Akorát je škoda, že třeba tohle taková rozsáhlá hezká knížka, akorát kvůli nějakým grantům, si myslím, teda nevím, jak to dopadlo na konec, ale myslím, že po nějakým grantům se snad nesmírně prodává. Že nějak nebylo snad ani v distribuci. No, takže jako by se to dá koupit jenom někde v nějakém informačním centru v Brně. A v Domě umění. A v Domě umění, přitom tohle je jako několik tisíc kusů náklad. Potom nějak docela krátce na to po Domě umění právě začala spolupráce
galerii Středočeského kraje, která se nějak otvírala. A vlastně, kde jsme první věc jako realizovali, byl projekt jako Gask Art Fest, což byl vlastně taková jako akce, jako předzvěst vlastně Creepy TP. To bylo první Creepy TP s nějakýma, ale že to byl vlastně nějaký videokemp a byly tam nějaký přesahy ještě právě víc do té galerie. Potom vlastně to Creepy TP se od té galerie úplně odstřihlo. Stejně vlastně jako potom my nějak dál už jsme taky vlastně s nima nepokračovali. Ale že vlastně tady to byl nějaký pokus vlastně toho, jak vytvořit nějakou vizualitu toho festivalu ještě předtím, než vůbec samotná galerie byla otevřená, byl definovaný nějaký vizuální styl té galerie. Tak nějakým způsobem potom přišel jako záhy, kde jsme oslovili Františka Štorma, aby nakreslil nějaký specifický titulkový písmo právě pro galerii, která by vlastně se prezentovala na základě všech vizuálních výstupů jenom tím jedním písmem. V té době vlastně jsme to dělali, tak žádná z těch jakoby českých ani moc jakoby mezinárodní galerii vlastně tenhle jakoby neměla a přišlo nám to v tu chvíli jako asi skvělý nápad, no ale pak. Pak tam vlastně taky potom začaly být takové jakoby osobní věci vlastně, že taky ten Honza Třeštík vlastně jako ten ředitel, který tu galerii otevřel, tak potom vlastně byl nějak donucený odejít a vlastně s celým tím realizačním týmem, včetně Ondřeje Chrobáka a tak. Takže toto. Tady vlastně třeba k tomu ještě právě Adam Hacháček s tím Sebastianem, ta druhá půlka toho studia, který tady tyko nejsou, tak překreslili tu iluminaci vlastně středověkou, kterou právě vydražila ta galerie Středočeského kraje do takovýhle jakoby jednoduchý stylizovaný podoby. A k tomu vlastně vyšla knížka a nějaký další věci. To byl vlastně takový největší tahák, když se ta galerie otvírala, tak vlastně v Londýně se to bys vydražili tady tu iluminaci. A takže potom se to použilo i na té propagaci všude. Vlastně celým tom vizuálu jsme pracovali jenom s nějakýma informacemi, který jsme měli a přesně, jako, když jsem mluvil o tom domě umění, že ten žádný ty sbírky nemá, tak naopak ta Středočeská galerie jich má jako docela dost, takže jsme chtěli, aby se tam tahleta věc nějakým způsobem promítla a byla nějak akcentovaná. Takže třeba na webu nebo přesně na těch satelitech a tak dál, tak se objevovaly jména těch lidí, kteří tam buď třeba mají aktuální výstavu nebo i jsou zastoupení v těch sbírkách, což chvílma vytvářelo takový jako zmatek, který jako mohl znamenat i nějaký napětí. Tohle je podobný projekt jako ta galerie ETC, že to je v Štrosově ulici v centru, taková bývalá garáž, ve který právě Lukáš Machalický s Robertem Šalanou se rozhodli jakoby udělat galerii. A my jsme vlastně jakoby... Vlastně nás poprosili, ať jim zpracujeme tady tu vlajku jako značení galerie a nám to přišlo trochu pitomý, když vlastně tu garáž dole šedilo, že ta galerie je skoro menší než ta vlajka. Tak nám přišlo divný mít jako tam velkolepý poutač a pak dole 5 metrů na 2 metry. Tak jsme vlastně se s klukama domluvili, že by bylo dobrý pokaždý tam oslovit nějaký umělce, který by na každou tu výstavu tam vlastně udělal tu vlajku jako nějaký art piece. My jsme se z toho takhle vylhali, aby jsme to nemuseli dělat. A vlastně prvních asi 5-10 umělců jsme vybrali a potom už kluci si to vzali pod sebe a pokračují v tom dál. Je to vlastně od Jirky Skály třeba. Tak on zjepal ta garáž, než tam byla galerie. A tohle Lukášovo auto, který tam stává, musel to strašně obrečit, že tyhle parkuje na ulici. A tak vlastně vypadají pro ně pozvánky, což je strašně podobný systém jako ta galerie ETC, tak je to jenom úplně strašně jednoduchý. Dokonce si to Lukáš s Robertem už umí dělat samo, takže už to mají nepotřebuje. Tam vlastně ty poznávací značky jsou SPZky těch aut, který tam jakoby za... Já jsem zapomněl říct, že to je logo té galerie, jsou jakoby ty SPZky těch aut, co ty léta v té garáži stály. To je z Lineta, to je... Tak to je nějaký německý písmo z německých SPZK, který prodávají... Takový to naschvál, aby každý ten znak byl co nejtypičtější a... Nejvíc odlišný vlastně od toho dalšího. Ale jako český statutky to nejsou, že to není nějak moc výrazný. To je právě vlastně nějak Ariel skoro, no, zakonil, ty český, že to je příčerný. Potom tady je další vlastně věc. Zatím celou dobu ukazujeme nějaký buď spolupráce s velkýma nebo s malýma galeriema.
A je to byla spolupráce s Karlem Císařem, což je vlastně taky taková dlouhodobá spolupráce. A Karel je v tom svém vystupování nebo prezentování dost striktní, takže všechno chce mít strašně pojednaný od nejmenších detailů. Takže třeba i když někam posílá CVčko, tak nám píše, jak mu ho vysázíme, že nikdy jako neposílá nic z Wordu, ale vždycky každou věc. Vlastně jakýkoliv nějaký textový výstup, který posílá, tak nám pošle a chce to vysadit. A vlastně v té sebeprezentaci je jako důslednější než jako lec, který jako designer, jako, že fakt ty věci hrozně jako hlídá, což nám sympatický, ale vlastně na základě toho, my jsme pro něj jako první věc právě dělali Bienále mladých u Zvonu, což bylo myslím tak nějak 2008. Kde jsme vlastně jako nějaký symbol té výstavy, jsme zvolili právě jeho jako sádrový odlitek jeho tváře a to proběhlo tak, že jsme mu představili jako několik konceptů a jeden byl jakoby s otazníkem, on se pro něj rozhodnul a my jsme vlastně jakoby na té schůzce jsme ho odvedli do té dílny sádrový, kde vlastně mu odlili tu tvář, no. Takže takhle nějakým způsobem potom fungovala ta propagace té výstavy a zároveň i ten katalog. Potom byl další projekt, to bylo v Brně právě Domě umění. To byla přehlídka jako sochy v ulicích, kde právě Karol rozhodnul, že to nebude prezentovat jenom jako nějaký spektákl, kde by byly nějaký zlatý a gigantické sochy rozmístěné po Brně, ale že to budou tak nějaký minimalistický zásahy nebo nějaký jako jednoduchý intervence do toho veřejného prostoru a vlastně velkou část toho rozpočtu se potom rozhodl investovat do vydání právě publikace, kde byly jakoby překladové texty nějakých jako kurátorských vlastně projektů, které mu přišly zajímavé a které se nějakým způsobem stahovaly k té přehlídce. Pak následoval, to myslím, loni nebo předloni, výstava obraza a předobrazy, to bylo galerie hlavního města Prahy, kde to bylo jakoby úplně jako pompézní koncept, že se tam Karel právě pokoušel propojit nějaké současné umění s modernistickým výstavnictvím a surrealistickou typografií, já už sám to mám zmatit. No právě. Právě tam třeba tam vlastně ta grafika byla pojatá tak, že tady nalevo je od Poledna nebo Půmézu, abych to zase nesplatil. Půmézu? No tak prostě tady tohle bylo jedno z přímo z těch vystavených děl, byly takové vitríny, což je jakoby nějaký fakt jako art piece takovýho, to je vlastně, nechce se do toho pouštět, kdyby to slyšel Karol, tak mě odpravil. A to bude zapůjčený nějakého muzea? Ne, to bude zapůjčený činou toho umělce. A akorát v nich nebyly tyhle knížky, ale byly v nich surrealistický knížky, že? A my jsme vlastně do těch vitrín naplnili ten design a tady se to nalevuje vlastně setrvajte, že vlastně ty informace byly naplněny z té vitríně. A podařilo se nám přemluvit, aby tam nebyl ani žádný logo, nic, takže to bylo takový vložený výstavní cykle. Takhle byla ta instalace třeba, to byla ta vstupní místnost, že to byl takový jako obrovský panel, strašně dlouhý, kde byla jako restaurovaná jako Suttnerova výstava nějakých asi 56 panelů. To byla vlastně další část té výstavy. Takhle byla pozvánka, tady jsou ty pojmy. A to byla vlastně poslední věc, co jsme dělali s Karlem, což je sborník, to je aktuální, to je tak čapu roku starý. To je sborník jeho textů, které jsou pozbírané za celou dobu, co vlastně píše, tak tam jsou všechny texty, co vydal v cizině. A všechno to sezbírané, přeložím zpátky do češtiny a vydal to Inkrumka. Je to docela zajímavá knížka, to je svá zajímá současný mění, tak určitě to stojí za to. A to vlastně, že tam nejsou jenom jakoby texty, které vyšly jakoby v češtině, že on říkal, že třeba nějaký text o Kateřině Šedý psal do nějakého katalogu jako do Japonska vlastně, takže jakoby tam spoustu právě jako zajímavých věcí, které jako nejsou nikdy jinde přečtení. No, tohle teda musím říct, že s tím Karlem je to vždycky strašně složitý, že každá ta věc mě trvá strašně dlouho, takže
což bylo vidět i to, když si chce nechat dělat ty CDčka, tak, takže tohle se třeba jsem připravoval skoro dva roky, nebo rok určitě. Ne, tak rok, no. No a vlastně to, jaká to bude vazba a jaký to bude formát, jak bude velikost, tak to se s Karlem řešilo, že vlastně přines třeba, třeba nejdřív 50 knih, který byl jako reference, který jako přesně chce, aby to jako vypadalo, bylo takhle velký, z takovýhle materiálu. Vlastně z těch 50 knih se potom jako vybíralo, až se to zúžilo na nějaký tři, což byl jako nějaký jeho ideál, který jsme se pak snažili jakoby naplnit, protože ono to nějak ani moc v Česku nešlo technicky udělat, tak on si představil tu vazbu, že chtěl bez nějakého lepidla a strašně jako čistou městský ořízlu. Takže vlastně bylo docela složitý, že se i na to vybral nějaký papír z Anglie žlutý, který je strašně drahý. A ono to vypadá vlastně v něčem jakoby, možná jako nějaká taková základní jednoduchá věc a i ta grafika je taková hodně vyčištěná. Ale vlastně to, než se k tomu s tím Karlem došlo, že to má být takové jednoduché, tak trvalo docela dlouho. No. Takže to bylo přesně i velikost písma se strašně toho řešilo. To bylo zajímavé vůbec vnímat jakoby to, že on jako nějaký teoretik k tomu má velký vztah, on vlastně sbírá jako bibliofily z nějakých 20. 30. let a tak dále. Takže jakoby nějakým způsobem jakoby je tím jako prostě pohlcený. Takže ty diskuze právě, které byly dlouhé, ale byly jako zajímavé, tak které jsme vlastně potom vedli, tak jako tohle byl ten cíl, ale věřím tomu, že kdybys to dělal ještě třeba o měsíc, o půl roku díl, tak by třeba ten výsledek byl jiný, ale tam vlastně přesně bylo, že jsme vycházeli z těch omezení jako jednak jako rozpočtu, který nebyl neomezený a zároveň i jsme chtěli vlastně, jsme měli společný názor s tím Karlem, že ta knížka by měla být skromná nějakým způsobem, že by neměla právě působit nějak okázale, takže vlastně i to je ta odpověď, proč jsme chtěli vlastně tu nějakou vazbu. Že vlastně jsme chtěli, aby... Zevnitř, která je vůbec celá ta prezentace tak trochu poskládána z nějakých fotek z webu, že my vůbec žádný věci se jakoby nechotíme nebo nechystáme, takže jsme to chystali, jsme zjistili, že spoustu těch věcí nemáme jak ukázat. Ale tam třeba vyměří je strašně jednoduchá struktura té knihy v tom, že tam jsou jenom barevné stránky jako předělení. A třeba původní záměr byl, že to bylo taky ty anglické barevné papíry jakoby tam vkládaný. Ale ukázalo se, že vlastně jak je tam, jak se zavře po to, je tam třeba 20 textů, takže prostě na ty archy nešlo udělat, aby ty papíry se tam dali vložit. Takže se pak řešilo, jakoby, že to musel potisknout, což už třeba Karlovi se jakoby nelíbilo, nechtěl by to bylo jenom v těch materiálech, že pro ně jakoby, třeba nějaký niance jsou docela velký rozdíl. A taky myslím, že on strašně jakoby, dobře ví, kam se chce tou knížkou zařadit, takže on má nějaký jakoby, svý takový okruhy věcí, které ho zajímají a chce, aby to tak vypadalo. Takže vlastně tvrdá vazba nějak jakoby, vůbec nebyla ve hře. Je to lepení, to byl právě jakoby ten problém, taky největší ústupek. No je to šito lepení, to bylo 4. No. Tam jako právě potom byl nějaký mezistupeň, a to už možná zavíjám zbytečně do detailů, že tam byl nějaký mezistupeň, že to mělo být jako taková nějaká disperze, která taková vlastně... Jakoby, že se ta knižka dá otvírat jako V8, úplně, že se dá zlomit prostě a není tam žádný lepidlo vidět a vlastně jakoby ten... To napojení na ten hřbet je fakt jenom čistě ten papír, že to v podstatě vypadá, kdyby to drželo samo vzduchu. Ale třeba v Německu to je běžný to udělat, není to žádný problém, ale tady to nikdo vyrobit nechtěl. Tohle je zase nějaký časový skok, to je, když jsme měli ateliér v Nitektory, tak jsme nějakou dobu dělali právě všechny plakáty a vůbec vizuály pro galerii, kterou tam vedla Zuzana Blochová. A to bylo taková jakoby fajn práce, že jsme vždycky vlastně během pár dní museli udělat plakát, ale... Nebo to jsme pak měli levnější nájem, takže to bylo zase uznání. Tohle je ještě taková jakoby soukromá galerie, takže do těch věcí, co jsme ukazovali, tak to spíš byly instituce nebo nějaký malý nezávislý galerie. Tohle je vlastně jakoby asi první soukromá věc, která tady jakoby ukázaná. A to bylo pro toho Honzu Třeštíka, který byl ten ředitel galerie Středočeského kraje, tak ještě předtím vlastně, než byl tam, tak měl svou soukromou galerii s názvem Prince Prager, kde jsme nějakou dobu pro něj pracovali tak na různých pozvánkách a tak a zároveň na různých vlastně vizuálních výstav, který on pořádal. Jedna z nich byl Josef Lada, což bylo celé vlastně legrační jako práce.
Tady třeba u toho katalogu to bylo skvělý vlastně, že když právě ten Honza nebyl zvyklý, jakoby, nebyl úplně zběhlý v tom, jakoby v těch produkcích a neviděl vlastně, jako, jak třeba mají úplně ty knížky vydávat a my jsme to neviděli jako ještě úplně jako taky, že to bylo v nějakém roce 2007, že to byla asi nějaká naše druhá knížka, která se jako vytiskla. Takže jsme trvali jako na dost jakoby, zásadních věcí, které vlastně takhle s odstupem jako času jako jsou docela legrační, ale vlastně docela jako... Když si tu jako knížku člověk vezme zpětně do rukou, tak je to vtipný. No. Že vlastně, že to je v něčem hrozně vyhrocený, ale k tomu tématu jako je to docela dávno. Co to bylo za věc? Třeba si nemám představit, že bychom jako teď překecali, že to mělo do toho krabice jako z já nevím, jestli to vidět, ale... Ta knížka vlastně byla, tady možná ještě tak, no, tak vlastně byla zabalená v té krabice s tím vodníkem. Potom vlastně se vyndala ta krabice, jak tam byla ta samolepka z toho zbytku toho hodníka, že jo? A pak se strhla ta folie. Takže to bylo celý asi v deseti obalech, nějakýma pěti samolepkama. Do toho to nemělo vlastně nic napsaný na zbytu. Teď ta knížka se celá zničí jenom z půlky, že jo? Pro půlku chrání ta krabice a druhá půlka je úplně celá jako rozpadla, až to člověk používá. Takže to celý, a do toho to bylo celý strašně drahý. Ta sazba je asi nějakým 20 bodovým písmem, že nám přišlo vlastně fajn to udělat nějaký jako brutální vlastně k tomu ladově, ale... Tam strašně málo textu, že jsme to chtěli trochu natáhnout, takže to je vlastně nějaká dětská čítanka, ta velikost toho písma. Takže to celý takový vlastně dost pomotaný, protože tam je nějaký takový skoro pixlatý písmo jako na popisku. No, to možná už dost slady. Tohle byla další věc, to je výstava Jiřího George Dokoupila, to bylo myslím 2010 na Pražském hradě. A to vlastně taky bylo jako to už byl právě ten Honza poučenější, takže to už nás nenechal udělat úplně jako co jsme chtěli, takže tam už byla větší kontrola z jeho strany. Ale stejně jsme si prosadili jako několik verzí satellitu a tak dál, takže to. A i když vlastně třeba ten Dokoupil s tím byl absolutně jako nesmířený a i ten jeho galerista v toho Švýcarska jako nás úplně nenáviděl potom, my to s ním tak jsme stejně nějak jako obstáli. Tomu, že to takhle jako skončilo. Tohle je pro galerii Rudolfinum, kde jsme začali vlastně dělat pár vizuálů výstav, pak tam taky vlastně to nějakým způsobem jakoby byla nějaká pauza a teď jsme se tam... U toho prvního tady nalevo to spodní produkt, bylo docela zajímavý, že jak katalog, tak veškerá propagace, vlastně všechno bylo fakt jenom v té spodní půlce. Úplně striktně, že celý katalog má prostě všechno jenom ve spodní půlce a všechny inzeráty, satellite, všude prostě byla půlka prázdná, tak to mě docela překvapilo. To byla vlastně první, co jsme v tom Rudolfinu dělali a byla to tam vždycky dělají soutěže na ty vizuální strany těch výstav, takže jsme tam přišli jenom vlastně s tady tím nápadem, akorát myslím, že v tom návrhu to bylo černý a oni nás vůbec neznali a vybrali se to jenom, řekla, že to obarvíme na červeno a bylo to tak, že to bylo takové bez problém. Což potom na těch dalších, na tom nejmenu Hrstově a v tom já bez zesporu, tam už jakoby to bylo strašný boj o to, že jsme jakoby ty soutěže vyhráli úplně s jiným designem a oni si to vlastně pak jakoby předělali a potom je vlastně tady poslední a to je teď aktuální, co jsme tam dělali vlastně minulý měsíc. To je vlastně nějaká typografie, která má evokovat ty věci toho Ironce, které jsou vlastně, já myslím, že to třeba nějaký fragment leteckého motoru nebo nějaký smontované součástky z aut a tak. No to tam občas jakoby sedějí ty nahý kluci. Takhle byla pozvánka. Potom jedna z těch dalších věcí z těch dlouhodobějších spoluprácí je třeba nějaká spolupráce s Památníkem národního písemnictví. Kde... Což teda jsme sem dali hlavně taky proti kvůli tomu, že to jsou věci, které nikdo nikdy nevidí. To jsou všechno knížky, které jsou v podstatě taky neprodejní a jsou jenom určené pro nějaký jako jejich zpřízněný badatele. Takže tyhle knížky se někde nedostanou nikam na půl. A v nás se tam vlastně oblíbil pan Pavlíček, což je jeden tam z lidí z Památníku, který dělal vlastně Máje a Hrabala. A obě ty knížky jsme s ním dělali a obě je to taky docela vlastně odborný. Ten Hrabal vyšel i v němčině, pak tady stalo vlastně, k tomu vždycky ještě byly výstavy, který tady nás putovala v Berlíně. Pak další spolupráce s ním byla, že ještě to bylo, jsem tak odpomněl. Tak tady dělal takovou edici, která je vlastně jenom edice textových knížek,
Většinou to jsou nějaký korespondence, které se mezi sebou píšou nějaký dva autoři. A ty dopisy tam jsou v těch knížkách všechny přetisky a poznámkovaný, jak tu korespondenci mezi sebou myslel. A my jsme vlastně navrhli tu sazbu těch knížek s tím, že oni nám to vrátili a že tam máme strašně málo jakoby různých stylů mezi titulku, titulka, tak a vlastně nám vnitřili dělat tady jaké nalezlo to vidět, že ta knížka má takovou strukturu, kdy vlastně každá kapitola má prostě třeba 8-10 jako různých titulků. Je to pešně, my se to nedávno znal. No, že to byl takový střet jakoby s tím akademickým, v tu akademickou sazbou v tom, že vlastně, že tam nějaká paní redaktorka jakoby nám tvrdila, která nám jakoby první, co bylo v Metle, jako, že spolupracovala s panem Hlavsou a že ten by tohle nikdy nedopustila tak. Tak právě tak jako tak nám v podstatě jako dala takovýhle návod, jak tu sazbu máme vytvořit. My jsme jakoby hrozně dlouho vzdorovali vlastně, že nám to přišlo jakoby zbytečný, že vlastně, že to jsou jako nějaký nevyřešené pravidla jako té redakční práce na té akademické knížce, že vlastně to není jako nutné dodržovat. A nakonec vlastně jsme jakoby udělali nějaký kompromis a ta edice nějak dál funguje a jmenuje se Depozitář snad. A vlastně tady jsou těch tři obálky, že vždycky na každý tým obálce je vlastně jakoby ručně fixovaný napsaný podpis toho autora. Takže je to udělaný technicky tak, že se naskenuje podpis, ten se pak digitalizuje a dá se fixa do plotru a na každou tu knížku ta fixa napíše, ten plotr jakoby napíše podpis. Takže to je vlastně jakoby takový jediný nějaký poznávací znak té edice. Ta autoři vlastně ožijou skrz ten plotr. Tohle je další věc, to jsme vlastně dělali nejkrásnější českou knihu roku 2013, i když to bylo minulý rok, tak vlastně to jsme vlastně vyhráli za knížku nebo za katalog Karla Štědrýho, to jsme měli nějak tutu nebo nějaký takový název, to tady pak máme snad jenom obálku, to nějak tady nic asi ukazovat nebudeme a tohle bylo právě řešení, že ten památník má ty pravidla nastavený tak, že tomu autorovi vlastně, co vyhraje teda tu nejkrásnější knihu, tak ten příští rok mu dá jakoby rozpočet na to, aby zpracoval teda všechny ty výstupy k té výstavě. Letos to dělal Petr Babák s Lukášem Kionkou, ty udělali vlastně takovou tu spektakulární výstavu s tím dopravníkem a my jsme vlastně, když jsme to dělali ten rok před nima, tak jsme naopak jakoby chtěli vlastně se soustředit spíš na tu publikaci a zároveň aby jsme vůbec jakoby vytvořili nějakou diskuzi o tom, co to ta kniha znamená a co vůbec znamená nejkrásnější kniha, tak jsme společně s Ondřejem Chrobákem, kterýho jsme přizvali jako editora, tak jsme se rozhodli vytvořit právě sérii rozhovorů napříč profesema, který nějakým způsobem se podíleli na těch oceněných knihách. A vzniklo jako asi 8 povídání právě, které jsou vždycky na nějaký konkrétní téma. Jedno bylo nám třeba vůbec o reprodukci třeba jakoby v knize, kde mluvil právě třeba Radek Typovský, který upravuje většinu těch výtvarných publikací, kde mluvil Hinek Alt, který zase jakoby jako fotograf, potom Robert Novák. Který vlastně zpracovával nejistých obrazových katalogů. A Martin Polák, který fotí většinu... Jako instalací výstav. Takže to bylo tak... Třeba jakoby jeden z těch rozhovorů, kde je fakt téma jako reprodukce knize. Pak je tam rozhovor s Martinem Loudou, tiskařem legendárním, který vyhrál nejkrásnější knihy, zaslal všechny ceny, co tam vyšly vyhrát. Pak je tam takový bizarní rozhovor s galeristou Sklenářem, který tam má takový battle s Vladimírem 518 a oba tam jsou... Ty tam jsou jako zanakladatele. Zanakladatele amatéry v podstatě, který ale oba tam vždycky tak něco vyhrál. Takže, což třeba tenhle rozhovor vím, že byl dost takový ten okup pro všechny normální, že jsme tam nevybrali ty lidi, kteří se tím vlastně seriózně živí, ale že tam Sklenář s Vladimírem vypráví o tom, jak vydávat knížky. Takže to složený z takových jakoby 8 částí a každá má trochu jiný nádech, něco je jakoby odlehčený, něco je fakt úplně navážno, bez třeba to od té fotografie v knížce. Možná ještě k tomu k těm obálkám, díky tomu, že jsme se rozhodli takovouhle cestou spíš těch věcí okolo, než jakoby toho samotného výsledku a toho samotného zpracování. Tak protože ještě to byl, tuším, buď 49. nebo 50. roční, tak nám vlastně přišlo vtipným vlastně udělat už to výročí, jakoby ten rok a použili jsme vlastně napříč tou historií nějaký obálky. No, přesně mi nám řekli, že to je výroční a pak, když už to bylo, tak nám řekli, že výroční nebo. Takže možná bylo to zvuklo.
Ale že vlastně, že ty obálky těch katalogů byly reprinty vlastně už existujících katalogů, které vyšly k těmi krásnějším knihám, jenom jsme z nich vždycky odstranili tu typografii, která vlastně by byla v tu chvíli neaktuální. Takže vlastně třeba ten modrý je starý babáků katalog, ten černý ten Nightbirdů, a myslím s tím černým kroužkem, to je super, a jako černý Robert Noval. A vlastně všechno to bylo strašně jednoduché, tady možná vidět tam nalevo, je vidět ten výčet těch lidí, s kterými tam byly ty rozhovory, a vlastně ty rozhovory tam pro nás byly jakoby vlastně stejně důležitý, ale důležitější než ty samotné výsledky té soutěže. Já nevím, jestli znáte, jakoby, jak vypadá ten katalog, nebo vůbec, jak funguje ta soutěž té nejkrásnější knihy, ale to vždycky tam jsou absolutně jako chaotické jenom nějaké informace, které vlastně jako normální čtenáři vlastně nic neřeknou, jo? Že tam je vždycky napsaná kategorie, která ale jako je úplně nesmyslná, protože jako ta knížka může uspět tam třeba ve všech kategoriích, jo? Že vlastně že ty kategorie jsou jako tak volný, že něco je výtvarná publikace, něco je katalog, ale jako vlastně všechno může být jako to samý, jo? Takže tam jakoby jsou obrovský jako organizační zmatky, a přesně jakoby když těmhle těm jakoby kvůli nečitelným kategoriím se připojí ještě nějaký jakoby zkomolený jména jako dovťovto, tak právě jako tak to vlastně ta publikace je docela nesnesitelná, jakoby, že skoro není jako důvod takový nějak uchovávat jako knihovně dál jako pro další čtení. A to byl i třeba ten důvod, proč jsme chtěli, aby vznikly ty rozhovory, aby člověk měl jako důvod, když třeba na to někde narazí, se k tomu třeba i vrátit a přečíst si nějaký záznam nějaký doby. Jo. A já si třeba pamatuju, když ještě pak tam byl rozhovor s ilustrátorama, kde byl Chodloš Valouček, Martin Kubát a David B. Tak tam třeba v tu dobu byla aktuální, myslím, olympiáda v Londýně nebo něco, takže tam třeba jako velká část toho rozhovoru jako se řeší jenom, jako jestli to cinklo nebo necinklo, a vlastně jako člověk zpětně vůbec nepochopí, jako, že se mluvilo o tom, jako, že někdo vyhrál nějaký zlato, že jo. Takže ty rozhovory jsou jako na schvál třeba takovou jakoby uvolněnou formou, a v Krošině vlastně probíhaly nějak tak jako neformálně, což si myslím povedlo tam nějakým způsobem jakoby zachytit. Takže je to i takový určitý protipol k tomu výsledku, takový ty výsledkový liftině, která tam prostě působí, já nevím, nějakým způsobem, jak kdybyste si četli prostě akcie, který nemáte koupený vlastně, jako, tak je to takový jako nesmyslný. Jenom na tom projektu je jakoby dobrý to, jak tady se bavíme o tom, že některé ty organizační věci a taky ty zažitý struktury v tom památníku jsou taky dost usletilý, tak zase na druhou stranu je dobrý, že jakoby grafikovi nebo autorovi toho ročníku dá památník jakoby volnost, že to, jak se to člověk zpracuje, je fakt vyloženě na něm. Takže to je zase taková druhá strana té mince, že jsme tam mohli dělat ty rozhovory, což asi do jiného katalogu, jako nemusí představit, že bychom to řekli do Koupelovi, nebo že bys to udělal Kladovi. A to možná ještě jednou, když to vrátíš, tak a vzhledem k tomu, že vlastně, že většinou ten katalog ty nejkrásnější knihy, to už je poslední věc, už nebudeme tady otravovat, nejkrásnější knihou, ale že většinou ten katalog mám třeba kolem 50 stránek, teď vlastně jakoby ten aktuální ročník nemá skoro žádný katalog, že vlastně, že je udělaná nějaká webová stránka k tomu, tak vlastně jako my jsme skoro všechny ty peníze dali vlastně do té publikace. A potom, protože nám ten rozpočet už přestal jako vycházet, tak jsme vlastně třeba diplomy a takový ty všechny nějaký další věci spojené s tou výstavou jsme řešili jenom jako makulaturou, která vznikla jako odpad přetisku těch katalogů, takže tam potom i nějaká určitá míra jako nějaký ekonomický improvizace vlastně vytvořila trochu ten vizuální styl potom toho. Třeba výstava byla řešená u té nejkrásnější knihy, takže jsme oslovili tady toho Františka Kasta z Page 5, že přesunul nebo udělal nějakou rozšířenou prodejnu na té hvězdě, takže bylo možné si ty oceněné knížky jakoby tam na té výstavě zakoupit. Což je taky vlastně taková věc, která jako se zdá, že úplně jako běžná, automatická, ale doteď jako to není pravidlo, a myslím si, že vlastně zase letos to možný jako není. A teď vlastně třeba nějakých těch konkrétních projektů už vlastně ukážeme jenom jak nějaký. A to už vezme možná jenom strašně skokově, že my vlastně celou tu prezentaci jsme pojmuli tak, že to je jenom spolupráce s galeriema, umělcema a teď to končí vlastně výtvarnýma publikacemi, takže celý se to točí kolem nějaký výtvarný stav. Tohle je katalog pro Arbor, to, co jsme dělali Jiřího Koláře,
který má takovou atypickou vazbu v tom, že není oříznutý a ty stránky vlastně z té knižky tak trošku jakoby vyčuvujou, vysejí a vypadá to trošku jak taková kolářová nějaká složka pracovní. Je tam taky použitých x různých papírů na ty různý typy koláží. Tohle je pro Goethe Institut katalog nějaký dlouhodobý výstavy, co tam je v rámci Goethe Institutu nainstalovaná a města Rup a Vůc, tak tam se jenom pracují s takovýma jakoby průhlednostma ve stránkách, že to je tak tenký papír, že když je něco vytisklý vlastně na rubu, tak na Vůcu to jde číst, že to prosvítá. Katalog Kronský ceny Jindřicha Chalupeckýho, tohle to zkystáváme další. Tohle už byl takový náznak, že se nám podařilo Lindauerovi překecat, že to nebude úplně takový klasický A5 katalog, jako měli vždycky, že to bude trochu větší formát, ale to vlastně se to posunulo ještě dál, že to budou nové. No, ne. Katalog výstavě Bolfa Titota Načeradskýho, potom a tohle už to teda jenom upálky, potom vyřízkává, to je katalog, co vyšel u JRP ve Švýcarsku, to je tam vlastně sněl spolupročuje Transit. A Karel Štědrý, vlastně díky tomu katalogu Karla Štědrýho jsme vyhrávali krásnější knihu a na základě toho jsme pak dělali teda ten design tý soutěže. Tohle je katalog pro Hinka vlastně Sašou, vlastně jich první nějaká monografie. Možná poslední. Tohle je vlastně taky pro ně něco tady. To řešil Hinek, ale právě s Pavlem Ančátem, to byla výstava v té středočeské galerii, právě to se jmenovalo Erotická reví. Že to nějak odkazovalo jakoby k té vlastně erotické reví, jakoby modernistický. Takže tam jako to byly sezbírané nějaké umělecké díla pod jakoby nějakým anonymním začleněním, takže vlastně to bylo takový jako... Myslím, snad úplně bez typografie, no. Nebo je tam nějaká úplně minimální? Tam já myslím, že tam není ani text, že tam je jenom ISB. To byla vlastně první knížka, kterou jsme dělali. A je to katalog pro CAT, pro Alexe Klivkova a Vítka Svobodu. A kdo tam s ním byl třetím, možná ještě Michal Škaplas, tenkrát tam s ním byl. No, Maskera, Kvílek. Oni pak vlastně... Ty věci ti ostatní vlastně většinou vyházeli, že tam zůstali jenom oni dva. Ale... To byla vlastně fakt první knižka, která, no, možná jsem už předtím něco dělal, ale to jsem nikdy nevytiskl, byla první věc, která se vytiskla. To bylo skoro před 10 lety, bylo 2006. No. A vlastně bylo to dost těsně před tím Ladu a myslím, že to je dost pozad, že to byl takový dost podobný přístup, že ta knižka je vlastně zabalená do nějakého plagátu, který teda jakoby taky se hodně zničí, ten papír vyšisuje, že úplně jako ty barvy zmizly. A vevnitř vlastně prostě nebo celá ta knižka je pojímá strašně jednoduše, že to je jenom takový klasický graffiti album. Všechny fotky jsou, jestli se to dobře pamatuju, tak je to nějaký formát 9x13, nějaký podobný jako klasickým formátu fotek, když se člověk vytiskne ve fotolobu. A jsou fakt na čistých stránkách, bez žádný paginace, bez žádných podpisek, bez ničeho. A uprostřed je vložená, vlepená, taková služka, kde je kurátorský text od Václava Magida a pak tam jsou popisky ke všem fotkám. A vlastně třeba tohle je jedna z věcí, kterou, když jsme tu knížku poslali do tiskárny, tak jsme třeba nějak jako nevěděli, jak se tam tahle věc jako do té knížky umístí, ta prostřední část. A tak jsme jako by nějak doplnili, že ty tiskárny nám to řeknou, když to tam budou vyrábět. No, my jsme chtěli, aby to tam bylo nějak všitý, což samozřejmě asi nějak nešlo. A vlastně bylo chytně, co tam přijeli a na místě se tam přišlo na to, že to jakoby nejde, tak oni začali vymýšlet, co by s tím mohli dělat. A nakonec vymysleli teda to, že se to může takhle jako jakoby zmenšit ten střed. A může se tam nějakou obou stránkou, jako nějakou izolepou v podstatě vlepit jako na nějakou prostřední stranu. Což znamenalo to, že jako po letech ta obou stránka samozřejmě jako vyprchá, tak ten střed nějak tak jako se z toho vorve. Zároveň ta vazba na to není udělá, takže vlastně uprostřed té knihy je velký jako docela blok, který je tam vlepený, když ta kniha má prostě takovou strašnou jako bouli nějakou divnou. A celý je to vlastně jakoby strašně technicky nevymyšlený, takže jenom jakoby vtipný třeba pro nás takhle zpětně, když jsme chystali tu prezentaci vidět jak
takovéhle věci, když potom třeba chceme tak dělat jako, já nevím, třeba toho Karla Císaře u té knížky, takže už to člověk řeší nějak automaticky, že to všechno funguje, nerozpadne se, je to jako jasný. A tady ty začátky byly takový vlastně jako zpětně rozdílky. A v tom ještě bylo jenom jako zajímavý, že přesně když nám ty kluci přinesli spoustu toho materiálu, tak ty věci vlastně jsou hrozně jako výtvarné a jsou jako hrozně jako dokážou jakoby okouzlit na ten první dojem, takže vlastně to svádělo k tomu udělat fakt takový ten graffiti pomník, jako fakt vlastně udělat takovou tu super super barevnou publikaci. A my jsme se v tu dobu vlastně na to spojili ještě s Jirkou Skálou, který měl ty fotky jako se skládat vlastně jako za sebe, protože jsme vlastně chtěli, aby tam nějakým způsobem vzniknul ten příběh a už jsme trochu nějak tušili, jakoby, že nechceme tam dělat nějakou jako tu jako designerskou výtvarní činu jako kolem, aby jsme ty věci nějak jako přikráslili víc, aby nějakým způsobem vlastně zůstali v té syrové podobě, protože vlastně takový jakoby jsou a takový podle toho našeho názoru mají i zůstat. A ten vlastně se jenom jako vlastně seřadil ty fotky tak, že to začínal nějakým nejbanálnějším písem, vlastně to je vidět tam vpravo nahoře na tom vagónu, což je myslím nějaký kinder vajíčko, fakt jenom jako vlastně jednoduchá linka a končí to nějakou tou nejsložitější, jakoby nejpromkanější věcí na konci. Takže vlastně tak, že jako člověk má nějaký pocit nějakého vrstvení a najednou třeba je tam 50 stránek, kde jsou třeba jenom klády. Jakože vlastně, že je nějaký jako původní pís, který oni předělali, takže tam udělali kládu nebo čuráka třeba. Takže vlastně je to takový, že díky tomu jsme nějak začali jakoby díky té spolupráci s tím Mirkou, který předtím dělal právě takhle jako editora, nebo jak tomu říkat, k Václavu Ztratilovi vlastně ke knížce I'm History, kde přesně jakoby řadil fotky jakoby za sebe. Tak vlastně tak jsme začali i díky tomu víc přemýšlet nad tím, že ta knížka jako kromě toho, že má nějaký začátek a konec, tak i u těch věcí, které jsou nějakým způsobem volný a nevyřčený, takže by neměly být vlastně jenom jakoby seřazený nějak esteticky, ale že vlastně že ten význam jakoby tam hraje do velkou roli a může naopak jakoby víc posílit jakoby ten obsah. Takže vlastně to bylo třeba pro nás hrozně jako fajn, kromě toho, že jsme pochopili, že se nemá jako takhle nic vlepovat do bloku jako v obou stránkou, tak jako, že jsme i třeba pochopili, jak třeba pracovat s nějakou tou narací jakoby v té knížce jako takový. Taky, že by ty stránky měly být dělitelné na archy. Taky se pár fotek musel ubrat na posledních. Tohle jenom to nalevo je Ponorná řeka se to jmenuje, ta knížka, to je pro ateliér fotky na Umbrumce. To bylo k výstavě, co byla v DOXu asi před 2 lety a napravuje katalog Adama Holího. Jako jeho vlastně první nějaký retrospektivní katalog. Tohle je předbal a pod tím je klasický plátno, který si Adam vybral, že chtěl, aby to mělo stejnou barvu, jako má karoserie jeho Defender. Takže to má kaky vanskou barvu, to vybíralo. A tohle byla vlastně zatím největší knížka, co jsme dělali ještě společně s Terezou Hejmovou. A to je, to nějakým způsobem vlastně navazuje na tu cenu Jindřicha Chlupeckýho. A je to vlastně průřez jako 25 let té soutěže s nějakýma společenskýma a dalšíma jakoby výtvarně uměleckýma přesahama. Vlastně od toho roku 90 až po tu současnost. Takže tam vlastně jakoby taky třeba bylo jedno z nejobtížnějších věcí vlastně nejenom jak uchopit tu nějakou vizualitu tu knížky, jako ty knížky samotný, ale vůbec jak vytvořit tu strukturu té knihy natolik, aby vůbec jakoby si někdo mohl vyznat, protože ta knížka má asi 13 obrázků a text, jako několik jako desítek textů na různých úrovních a když to ta Lenka Lindourová, která jakoby toho konceptu, když to vlastně přinesla, tak jsme vůbec nevěděli, jako, co se o tom myslet a v jednu chvíli to i vypadalo, že to nevyjde, protože pak si to začal myslet i ten vydavatel, že to vlastně jakoby vůbec nemůže být srozumitelný a nakonec nějakým způsobem se to povedlo a dostalo to právě taky nějaký ocení na té nejkrásnější knize. Tam to možná vidět tady dál, ne. A tohle je úplně poslední katalog, to je pro Jiřího Petrboka, co vyšel vlastně asi před 14 dněma. A na tom je takový pikantní, že to se dělalo asi 2,5 roku. Má to asi 60 stránek. Má to asi 90 stránek a je to vlastně jeho projekt, že on vlastně nějakým způsobem parafrázuje obrazy od Chapmanu.
který mu nakonec do toho katalogu je napsal, jakoby ten Jake Chapman napsal i dokonce nějakou jako úvodní povídku, a na kterou se čekalo asi rok a půl a pak se čekalo tři čtvrtě roku na korekturu. Tak někde i jako legrační vlastně, jak ty knížky se protáhnou, že z něčeho, co vlastně má nějakou jako životnost, tak se stane vlastně takový běh jako na dlouhou trať. A tohle je snad poslední věc, co tam máme, a to je, že jsme jako vlastně na jako naší diplomovou práci jsme, teď už nevím, kdy, jestli to jsou 2 nebo 3 roky, jsme začali chystat právě jako knížku o grafickém designu českým, nějak v té vlastně novodobé historii a spíš jakoby nedávné minulosti, spíš budoucnosti, tak vlastně jsme chtěli jenom nějakým způsobem začít řešit vůbec tu otázku toho, jak ten grafický design by se měl dokumentovat a jak by vlastně se měl třeba prezentovat i dál a jestli by se měl někdo snažit dodávat do nějakých souvislostí, protože nikdo z těch teoretiků, který třeba v Umbro muzeu a tak dále, vlastně, který by k tomu měli být jakoby určený, tak, anebo třeba ten památník národního písemnictví, tak se tomu moc systematicky nevěnují, že to je vlastně taková jakoby dost vážná jakoby profese a ty výsledky jsou jako sporadický, takže my jsme na základě jakoby té diplomové práce jsme se rozhodli pro tenhle ten projekt, a který nakonec jakoby se nevtihnul do té diplomové práce, ale pak jsme ho během asi dalšího roku zpracovali do této podoby té knížky. A no, já nevím, jako jestli to někdo viděl, tak tam má na to nějaký názor, tak možná bude lepší třeba se i o tom spíš pobavit jako tak, že vlastně my jsme se snažili jakoby tu knížku rozčlenit do několika kapitol, které nám přišly nějakým způsobem signifikantní pro to, co vlastně ten grafický design může řešit v současnosti. A skrz vlastně ty kapitoly jsme ještě vytvářeli nějaký podkapitoly, které se odehrávají vlastně jakoby na těch, no, které vlastně se potom odehrávají na těch konkrétních jakoby doustránkách. Přičemž jsme se vlastně dohodli, protože neexistují skoro žádný jakoby texty o českém grafickém designu jakoby v současném, tak vlastně tak jsme dost improvizovali a vůbec jsme hledali i to, jakoby, co by vlastně ten designer třeba z našeho pohledu měl přečíst jako třeba i vůbec o tom, jako co, jako kam až může uvažovat nad tím, kam až ten obor může došáhnout. Takže tam třeba mám text od Levi Strause z nějaký vlastně knížky Smutné tropy, který se jmenuje Lekce psaní, a je to vlastně jenom vůbec o funkci písma, vůbec o tom samotném významu. A takže vlastně takhle nějakým způsobem je to členěný. A říkám, no, jestli to někdo viděl, má na to nějaký názor, tak možná to bude víc fajn se o tom povídat spíš. My už jsme vlastně jakoby tuhletu knížku jsme, kromě toho, že jsme ji jakoby sestavili ten koncept a absolvovali jsme vlastně všechny ty jakoby problémy, které tam byly, tak jsme ji prezentovali jako naposledy na Biennale v Brně, kde to bylo nějakou formou autogramiády. Ale jakoby, že už jsme po té knížce při těch samotných vlastně rozhovorech třeba s těma lidma, kteří tam mají ty věci a jsou tam nějakým způsobem zastoupeni, ať už jsou grafický designéři nebo umělci, tak vlastně tak už jsme ten koncept vysvětovali tolikrát, že už možná jsme trochu vyčerpaný jakoby o tom mluvit, že vlastně kde je lepší, když ta věc působí jako samotná a vlastně nepotřebuje komentář, což snad jakoby to... Tak to je vlastně poslední... Založili jsme kvůli tomu i nakladatelství, kde se to dá přes internetové stránky koupit, anebo když jste chtěli, tak i 6 kusů jsem sem vzal, kdyby se někdo tu knižku chtěl koupit. Jinak se dá koupit v Kosmasu a ve všech normálních kamenech. Drobný máme, jak můžeme vrátit zpátky. Fakt? Ne. Tak to je za nás asi všechno. Takže ne, ty bereš 4? Ondřej. Tady málo mi zásobu. Do toho dokumentace, jako vidí český den, jako scény, zajímavé, se nějak jako i do budoucna s tomu ještě jako vidí. No my jsme vlastně původně tu knížku plánovali, takže souběžně vydáme anglickou a českou verzi. A povedlo se nám dělat jenom českou a s tím, že původně tu anglickou verzi měl vydávat ten JRP, tak jak vydává Transitu ty knížky, z čehož pak nějak sešlo, protože v tu dobu, kdy to bylo aktuální, tak oni zrovna s Transitem nějak tu spolupráci trochu omezili a mezi tím... My jsme to teda hlavně vlastně nějaký nestihli, že tam... Jasně, no, a my jsme to nestihli připravit do té doby, když spolu spolupracovali a teď zase, když spolu dělají, tak už to není zase aktuální asi pro nás s Transitem,
to řekl jak jednoduše. Takže teď spíš hledáme i vůbec nějaký nakladatelství, který by to anglicky vydal, protože ta věc asi musí mít nějakou fakt dobrou distribuci, že jinak to nemá vlastně vůbec význam dělat. A zároveň to nemáme úplně dodělaný v té angličtině, že jsme to chtěli trochu změnit, protože nám přijde, že když člověk není jako z toho českého kontextu a nezná to prostředí, tak vlastně ta knižka musí být postavená trochu jinak, že by tam měly být třeba nějaký, mluvili jsme se o tom, že tam měl být třeba nějaký úvodní text, který by vůbec vysvětlil nějakou historii jako českého grafického designu. Že tam třeba, já nevím, teď plásím přesně tam text od toho Karla Císaře, třeba o Rosmanovi. A najednou, když by se jenom jakoby ten text vzal a přeložil, no, tak pro nějaký lidi, jako, kteří prostě jsou jakoby mimo ten kontext a znají Rosmana, jako jestli vůbec, tak jako, kdyby tam viděli třeba i nějaké jako, obrázky, co dělal, tak vůbec jako nepochopí vlastně jakoby, jako nějakou souvislost, která tam třeba jako zase na toho Rosmana je nějakým způsobem navázaná. Což teda jakoby, jsme nějak nezmínili, ale říkám, jakoby asi fakt má cenu o tom nějak mluvit dopodrobna, ale že vlastně, že ta knížka je nějakým způsobem provázaná, vlastně, že tam jsou nějaké schémata, které jsme jakoby původně třeba, ta knížka měla být taková, že jsme chtěli udělat webovou stránku, jo, a že pak nějak čím víc jsme na tom pracovali, tak tím víc nám přišlo vlastně, že to je blbost, že ta věc má být jako uzavřená, že ta webová stránka by měla, by nás nutila neustále nějak na tom pokračovat dál. A že vlastně, že v tomhle je jako skvělý právě, když ta knížka je definitivní. Ale takže třeba my jsme přesně tyhle ty principy z toho webu, přesně nějaké ty souvislosti, které tam jsou, tak jsme se snažili přenést do té publikace. Což už vlastně samo o sobě ten, kdo to viděl, jako tak to určitě dá za pravdu, že vlastně, že ta struktura té knížky není jako jednoduchá, že vlastně to není jakoby, že se nedá vlastně vzít a jako začít jí prohlížet a hned to jako chápat a začít se smát nebo jako se tvářit poučeně, že jako, že celý je to vlastně jakoby docela jakoby jako průzný se tím prokousat, ale takže vlastně to je i ten důvod, proč právě není jako snadný jako to jenom vzít a nějakým způsobem to přeložit a udělat jenom jako anglickou mutaci, ale že vlastně se musí upravit ten koncept a zároveň tak jako prostě na to nejsou peníze. Ne? Tak, no. A tak to je možná to odpověď, že nějak tak ve volném čase chystáme jakoby tu anglickou variantu, která nebude jakoby úplně zrcadlově stejná jako ta česká. Třeba nám ji vydá Scholastika. Vyšší odbor. Vy vlastně pracujete skoro výhradně jako s umělcem, ano? Ne, my jsme fakt jako záměrně sem vybrali jenom projekty, co se, jakoby, se týkají výtvarného umění, že my jsme samozřejmě dělali spoustu, nebo děláme i spoustu knih a i vizuálních stylů a tak, a hlavně třeba i spoustu knih, že jsem jenom koukal, jak jsem to dneska hledal před tu prezentaci, tak já nějaký prkínka, kde jsou třeba tak takovýhle typové jako knižky, to děláme spoustu, ale a nám přišlo, že vlastně možná tady je zajímavý se bavit jenom o věcech, co jsou spojené s výtvarným uměním. Takhle jste nás vyprovokovali tu Národní galerii, že? No. Ne, ale tak jak, ale jakoby asi když by se to nějak zprůměrovalo, tak tahle ta část té práce asi jako je největší, že to samozřejmě asi i nejzábavnější, no, pro nás to jakoby zajímá nejvíc. Teď teda jakoby z toho úplně jako jiný, z té úplně jiné sféry, teď právě děláme Hobule, což jsou noviny Prahy 7, který jsme právě vyhráli nějakou veřejnou soutěž a který děláme právě společně ještě s Adamem. A to je právě jako zajímavý, že člověk najednou vlastně vidí, že musí vysvětlovat věci, které třeba v tomhle tom prostředí jsou úplně zřejmé. Takže přesně, jakoby, že když vlastně je to fakt ten časopis pro nějaký 40 tisíc domácností, tak vlastně se musí vlastně fakt dovte kontrolovat v tom, jak ty věci vypadají, působí a i tak vlastně furt jsme problémují. No. Což teda ale i u těchto projektů bylo někdy dost problémů. No. Mě zajímavé, že vlastně, jak jste říkali, že tady vůbec žádný není jakoby teoretik nebo nějaký teoretický proud, který by se věnoval do hloubky jako problematici grafického designu, tak vidíte třeba nějaký zlom? No, třeba nějaká na okruci, jestli se tomu začínají věnovat, jakoby... Jo, tak je třeba... Přišlo třeba ale zajímavý, to se týkalo taky, když jsme dělali ty rozhovory s Ondřejem Hrubákem, ty nejkrásnější knihy, tak to jsme zmínili, že ten rozhovor tam byl vlastně jakoby teoretici. A to byl pan Rose, který dřív vlastně učil na úkonce grafický design teorie. A do toho tam byla Iva Janáková Knobloch a pak tam byl ředitel památníků, který tam byl spíš teda takový
jakoby, aby se neurazilo, že tam není, takže to spíš byl rozhovor jako mezi Ivou a panem Rusem. A třeba bylo zajímavé, že ta Iva jakoby je o generaci mladší, je vlastně Supro muzea, má tam dělal vlastně výstavy z Supnera třeba. Má na starosti sbírku grafiky, no. A třeba bylo zajímavé jakoby ty názory, samozřejmě to téma bylo, jako kam by se měla vyvinout soutěž nejkrásnější knihy, nebo i jako rekapitulace, jakým směrem se to ubíralo zpětně. A bylo třeba zajímavé, že ten pan Rose jakoby měl ty názory mnohemkrát jakoby odvážnější, nějaký modernější, radikálnější než vlastně ta Iva, která je tu generaci mladší. Takže třeba možná jako z těch lidí, s kterýma jako za mě se dá jako nejvíc o tom bavit, jako když vezmu někoho, kdo se tím fakt vložně zabývá, tak je to třeba ten pan Rose, který mu je určitě, já nevím, přes 70 a na ty věci reaguje na všechny úplně jako fakt super, strašně jako čerstvě, že... A tak teď jakoby určitě ty věci... A jinak třeba pro nás je jakoby strašně příjemný se o tomhle bavit třeba ze mnou s Karlem Císařem, který jakoby se tím nezabývá, nechce se tím zabývat, jak říkal Petr, on jenom jakoby knížky sbírá a je to nějaká jeho vášeň. Ale jako třeba soukromně se jako dobře baví třeba s ním. Ale tak je to takový, že ty věci se mění. Já si myslím, že je to vidět i třeba, když jsme před těma nějak, tu už já mám taky nějaká delší doba, když jsme vlastně chodili na tom průmku, tak já jsem chodil do ateliéru písma a typografie a vlastně jakoby nikdo z těch mých jakoby spolužáků třeba nedělal písmo, ale jakoby programově, že to prostě všichni nesnášili, že jediný vlastně jako z těch takových těch starších zamračených spolužáků byl to Tomáš Brousil, který u toho zůstal. A teď třeba jako na, a když jsem najednou potom jako odcházel, tak už jsem viděl, že už tam vlastně skoro každý druhý dělá písmo. A teď vlastně, když tam třeba jako se jdu podívat na klauzury, tak už vlastně to jsou jenom písma. Takže vlastně já si myslím, že a přesně jakoby ještě zpátky k tomu, třeba je tam přesně ta Pavla Pouknerová jako doktorant, která se tomu nějak snaží věnovat a tak dále. Jo. Takže já si myslím, že ty věci se posouvají a vlastně takový ty proudy toho zájmu se mění. Ale jakoby, že by fakt někdo, jakoby, že přesně jako jak byla vlna toho, že najednou všichni zešli dělat písma, což vlastně jakoby hrozně fajn a otázka, jakoby, co to znamená teda, nebo jaký to bude mít dopad. Ale že kdyby někdo jakoby takhle rozpoutal jakoby vlnu jako zájmu o grafický design jako teoreticky, tak to myslím, že ani omylem. To jakoby si myslím, že ještě bude fakt dlouho trvat, než vlastně vůbec vznikne nějaká diskuze jako i na nějaký jako hospodský úrovni, jo? Že vlastně, že... Myslím, že třeba Michal Erdvald to dělá dobře v tom, s tím je vlastně, je vlastně ten takový ten blogo projekt vlastně Design Reader, kde se vlastně snaží ty věci nějakým způsobem archivovat, překládat třeba i jakoby nějaký články, jakoby, který vycházely v AI a tak vlastně, jako Rika Pojnora a tak vlastně. Je to takový, že přece jenom je to v začátku a zároveň třeba ty instituce, jako ten Czech Design, to vlastně nechce tady vůbec nikoho obvinovat, jako že by měl dělat nějakou práci za někoho jiného, ale že si myslím, že úplně neplní dobře tu funkci, jo? Že vlastně, že jako nějaký způsobem vlastně naopak to může být jakoby horší v tom, že třeba parazitují vlastně jako na nějaký situaci vlastně, že vlastně se tváří, že budou jakoby přesně jakoby dělat činnou pro český design a otázka je jako jestli to jsou fakt ty potom ty reální věci potom jako doopravdy. A třeba ten Design Reader, my jsme byli na pěti, na šesti těch přednáškách, který tam byla, to fakt nefrano. A to jsou vždycky fakt zajímavý, jako ta poslední teda byla dost slabá, ale jinak... A tak tam pěti kůměný zájmové. Já to No dobře. Ale že třeba to mi přijde, že to často nějakou úroveň mělo, že tam třeba byla debata o nejkrásnější knize, byla tam debata o Biennále. Dobrně, tak to bylo jako zajímavý debat. Ne, to jo, ale jenom jako vlastně, jak jsi se ptal, jako, tak vlastně jako, že by nějak fakt jako byla nějaká velká vlna prostě teoretiků, který se těší, až napíšou nějaký text. Ne, že to je zajímavý, že třeba ta současná scéna umění, jako vizuální umění, vlastně plná teoretiků. Já si myslím, že ten grafický design je braný fakt furt jako vlastně jako taková trochu jako poddisciplína, že vlastně, že všichni se asi uvědomují, že je to nějakým způsobem jako důležitý a že vlastně jakoby, že tomu vlivu toho grafického designu vlastně se neschováš. Ale že vlastně, že, jakoby, že by někdo o tom jakoby se snažil přemýšlet nějak jinak nebo vlastně nějak jakoby o tom psát, vlastně tak jako tak to se fakt neděje. No. My jsme právě měli hrozný problém, když jsme chystali tu naši knížku, tak že tam fakt prostě to bylo jako skoro nemožné se s někým domluvit. A přesně třeba i potom ten Michal Rydval, který je teda fajn a dělá ty diskuze v tom Design Readeru, tak prostě tak i když jako ten text tam zadal jako první, jako z těch všech jako autorů, tak na to měl třeba 2,5 roku a fakt nám to prostě jako nebude vzdal. Jako, takže, což je teda taky problém, že vlastně jako teď je jako móda jako si vtěžovat na to, že nejsou teoretické v grafickém designu.
ale je jasný, že ty grafici to dělat nemůžou a prostě ty lidi jinde nejsou. Jasně, no, ale tak to je pak takový zase, já si myslím, že to, že zase jako svalovat vinu na někoho konkrétního, když nemůže mi přijde, já nevím, jako, že ten pan Rous jako, samozřejmě není jako hyperaktivní jakoby v jeho produkci, ale vlastně jakoby spíš jako názorově, nebo vlastně, nebo když něco dělá, tak si myslím, že to dělá dobře. Že jako samozřejmě to asi daný i věkem, jako, že vlastně, že když byl třeba při stíle, jako vlastně, tak ten zájem o ten grafický design nebyl takový, jako je teď. Jo? Že on si naopak třeba stěžoval, že když on jakoby, jako s několika pauzama učil na Humprumce, jako, nebo teď ještě před rokem, před dvěma, tam zase on se vždycky jako tak po dvou letech našel, že tam nikdo nechodí, přestane tam učit a pak se tam z domu vrátí. A právě si strašně stěžoval, že třeba od Rosti Vaňka v ateliéru, nebo i z Písma od Bobáka, že tam prostě na tého přednášky nikdo nechodil. A že tam nosil třeba fakt originál třeba Sutnerovy knížky, jako, kde ještě měl třeba poznámky, že se s tím Sutnerem jako psal, jo, že vlastně že se jako poznali vlastně skrz nějakou korespondenci. No a že prostě jako, že to fakt nikoho jako nezajímalo, že tam mám prostě třeba ze 40 lidí, kteří tam jako byli přihlášeni na ten kurz nebo na tu přednášku vlastně, tak tam přišlo 5. A z těch 5 mu to je ještě, mu to jeden ještě ukrad nebo ztratil. Takže jakoby, takže ono přesně to takový, že pak všichni můžou jako sedět a stěžovat si vlastně, že jako že se vlastně nic neděje, nebo že všechno jako na hovno, ale... Tak je důležitý, aby to bylo o čem psát, když jako, že mi přijde, že spoustu těch věcí za to nestojí, aby o tom jsem něco psal. To jsme měli třeba fakt strašný problém do toho, proto do té knižky vlastně jakoby vybrat ty věci, že nakonec vlastně, že tam těch prací je strašně málo, jako by čistě grafický design. Že ty věci pak, když vlastně se na nich začneš nějak bavit, tak zase ani tolik neobstuje. Takže... Jakoby obsahově. Obsahově, no. A můžu se jenom tak ještě zeptat teď víc jakoby na fungování toho vašeho studia. Že jste říkali, že jste 4, že jo, a vlastně Adam a Sebastian vlastně u sobě i každý někde jinde. A máte nějaké rozdělení, jako jasný kompetence toho studiu, nebo jestli to můžete trošičku jako tu pokličku odevzít a říct, jako jak to máte jako nastavení v tom fungování. My jsme vlastně ještě, než jsme začali s tím Adamem v roce 2010 nebo 2011 spolupracovat, tak jsme dělali vlastně všechno dohromady s Petrem, s tím, že nás vlastně zajímalo na spoustu těch projektech vždycky s někým spolupracovat. Takže jsme hodně třeba věcí dělali s tím Alexem Klinkovem z těch KEP. Hodně věcí jsme dělali třeba s Jirkou Skálou, že nám prostě pomáhalo to věci editovat, nebo dokonce i některý jako grafický design s náma dělali Jirka Skála. To bylo to papačně. Tak to možná dobře, že to neudělal. Takže vlastně jakoby už nějak na začátku jsme vždycky hledali na různý ty situace, jako s kým se jakoby spojit o tu práci dělat. A od té doby, co děláme s Adamem, tak Adam zase jakoby dělal ve dvojici s tím Sebastianem. Adam žije v San Francisku, Sebastian žije v Lausanne ve Švýcarsku. A oni vlastně jsou zvyklí, že spolu dělali přes Skype, takže my jsme se vlastně na ně jako takhle napojili, nějak jsme se spojili, že děláme ty věci ve 4 a tady jsme ukazovali i některé věci starší, protože tam hodně těch věcí bylo třeba 2008, 2010, takže to jsou věci, co jsme dělali bez nich, ale třeba jenom takhle na mátku, třeba ta Plzeň, to Evropské město kultury, no to možná jiná co vyjmenoval, ale tak věci děláme dohromady. Většinou, když ty věci jsou jakoby větší, tak je děláme všechny dohromady. Třeba na toho Karla Císaře, i když je to nějaká jakoby z posledních prací, co jsme dělali, tak to jsme dělali jenom s Petrem, protože třeba Karel zase jako třeba vložně řekl, že to chce jenom od nás. Ne, tak ono samozřejmě jakoby někdy ten geografický jakoby to rozházení jakoby je problém, jo? Že vlastně, že s tím Karlem třeba to přesně bylo jako dost osobní v tom, že jsme se scházeli, ty věci jsme si ukazovali vlastně třeba nějak materiálově a tak, a to přesně Skype jako není všechno možný, ale právě ta spolupráce začala tak, že jak říkal Robert, že jsme spolupracovali jakoby s hodně lidma a vlastně s nějakýma jsme udělali spoustu věcí, s někým jsme udělali třeba jenom jednu věc, tak takhle vlastně jsme nějak jako vzájemně na sebe narazili s Adamem a vlastně pak najednou jsme zjistili, že nějak přirozeně jakoby už děláme skoro všechno spolu, a takže vlastně jsme se jakoby spojili.
Ten Sebastian vlastně je malinko někde jinde, že má tři děti malý, takže vlastně ten musí jakoby fungovat, že ještě učí v nějaký škole tam právě v Lozán, takže ten vlastně se vždycky připojí jenom třeba ten brněnský architektonický manuál dělal s náma, ale vlastně ten jakoby je takový vzácný jakoby pro nás, že má jakoby spoustu ještě dalších věcí jako a povinností, které musí řešit. Ale jako ta spolupráce přes ten Skype jakoby je možná a jediný jakoby, co je prostě problém, je když někdo fakt trvá na těch osobních schůzkách, což jako je dost vyčerpávající pro nás, no jako je to schůzka o schůzky, ale že si myslím, že jakoby, že to jde fakt dělat na dálku, no. A mě to spíš zajímalo třeba, že jste ukazoval jakoby projekty, který zdejme tomu ty zadavatelé jsou všichni jakoby z Česka, tak jestli to funguje naopak, že třeba Adam Titány jako z Lisabonu získá nějakého umělce nebo nějakou instituci. Jestli jste něco na něčem takové dělali společně? No, je to tak, že vlastně, když Adam vlastně zastává ještě ve Švýcarsku, když se přestal do San Franciska, tak v tom Švýcarsku docela jakoby takhle fungovali, ale v Americe Adam vlastně v podstatě žádný projekty nedělá, protože tam nemá pracovní povolení a nemůže to tam dělat. Takže on tam třeba teď dělal nějakou docela zajímavou výstavu třeba pro Kateřinu Šedou, ale to byla vlastně věc jako přes Česko, publiku. Do toho tam jako přednáší na škole, ale zase jenom nějaký počty hodin, aby to ještě šlo, že tam není zaměstnaný. Jeho manželka tam má vlastně nějaký jakoby oficiální zaměstnání na nějaký univerzitě a on zároveň jakoby jako její manžel tam vlastně prostě nemá nárok na to pracovní povolení vlastně, protože je tam zaměstnaná nějakým způsobem ona. Takže on jako vždycky o to nějak žádá, oni mu to zamítnou a vždycky se směje, že ho tam mají za největšího jako Mexikánce, který tam jako chce mít nádobí někde. Takže vlastně takže jako tam třeba jako by se ukázalo, že je problém nějakým způsobem třeba jako on zjišťoval, co by znamenalo třeba rozjet firmu tam a zjistil vlastně, že jako cizinec, že musíš mít kapitál asi 100 000 dolarů a musíš podepíšet závazek vlastně, že zaměstnáš 10 lidí jako po dobu 10 let asi, 5 nebo 10 lidí po dobu jako snad 5 nebo 10 let, ale jako musí to být Američani. Ale vlastně jako by to znamená jenom to, že vlastně že to, co děláme my tady, tak musíš mít takovýhle kapitál a mít takovýhle závazek, abys vlastně mohl rozjet něco takového. Takže on vlastně říkal, že skoro není možný vlastně tam začít jako dělat na nějakých menších projektech, protože ti nikdo vlastně nedá, že vlastně že na černo tam nikdo jako pracovat a nechce on ani. On vlastně spoustu jako poptávek od svých různých známých, které on v San Francisco studoval už dřív. Vlastně před informace ještě tam mohla stážit, takže vlastně tam nějaký poptávka tu práci má, ale v podstatě kvůli těmhle úředním věcem to jako dělat nemůže. No. A samozřejmě, když by se to někdo chtěl objednat z Česka, tak to jim se jako nechce, což asi nějaká jiná možnost, jak by to bylo, tak to oni radši se to tam dělá jako celý pamat. Takže vlastně Adam, když jsme děláme nějaké věci z ciziny, tak to třeba bylo nějaké věci do Švýcarska, kde má vazby ještě Českou Sebastiána, ale do té Ameriky poslední vůbec. Tak díky. Můžu se ještě zeptat, že jaký máte názor na takový ten jako běžný design kolem vás, ulicí, jaký byl váš obchod, nebo to jako platí vám to, nebo řešíte to nějak, nebo to jsou všechny pošty odpovědě, že se přijíte na tu svůj práci? To vůbec neřešil, ne? Já nevím, tak to by se člověk zbláznil, že kdyby to asi řešil, že to si myslím, že to vlastně jako není ani jako možný vůbec jako registrovat vlastně, tak to je jasný, že člověk jako je nějakým způsobem deformovaný, že ty věci vnímá, ale, nebo jak vypadají a co říkají, ale myslím si, že vlastně to vůbec jako za to nestojí se tím nějakým způsobem jako rozptylovat. Něco je samozřejmě fajn, ale něco je příšerný a asi to bude tak jako skoro vždycky, no, nebo tady prostě bohužel to tak jako je nastavený a myslím si, že ještě fakt dlouho bude trvat, než se to nějakým způsobem bude jako kultivovat to prostředí vizuální. A tak to je jako podmíněný všim, že vlastně, že jako všichni si jako lepí nějaký potrový nápisy, jako kam můžou a nikomu to vlastně nevadí. A tak to je prostě daný jakoby s nějakou celkovou asi jako kulturní situací tady vůbec v té společnosti. Tak jakoby fakt je mi to vlastně jenom příjemný, že tam... Když se do těch situací dostaneme, tak je jakoby vyřešit nějak, jak to člověk může vyřešit nejlíp, že mi třeba ten hudlet je... Ty noviny, ty Prahy 7 je třeba přesně jedna z těch věcí, kterou jako člověk vydá někde jako na ulici a vždycky říká, že to je hnusný.
Takže když jako člověk tu zakázku získá, nebo chce dělat, tak mi přijde to udělat nějak dobře. No. Takže teď jsme byli na tom design readeru ve FRA, tam byla vlastně debata o tom, jak se má dělat kniha. A tam byly prostě nějaký nakladatelé z Argas, já nevím z čeho, z Hostu. A prostě říkali tam úplně šílenosti, prostě v podstatě jako říkali úplně nesmysl, jak se ty knižky se mají dělat. A všechno to byly nějaký takový kánony, jakože knižka musí mít pevnou vazbu, ale že pevná vazba je drahá. Takže se udělá falešná pevná vazba, která se vlastně jako rozsypá, ale jenom na obchodě vypadá jako pevná vazba, takže si všichni koupí. A teď jako jak má být tlustá, jak má být barevná, jak má být písmem, že za hodinu je vysázená, to je takový jako fakt blbý. A všechno to podmiňují tím, že to chce ten zákazník nebo ten distributor. A my jsme třeba teď dělali nějakou knižku, která je jakoby podle toho jejich měřítka fakt bestseller, že oni říkali, že od 3000 nákladů už je to jako velký hit, tak jsme dělali nějakou knižku, co má jako To říkali, že od 3000 kusů je to velkonáklad. Tak jsme dělali tak nějakou knižku, textovou, která vlastně má jakoby vysoký náklad v rámci tady toho, už i toho Hostu a toho Arga, který tam o tom takhle jako mudrcovali. A vlastně všechno je tam úplně přesně naopak, než říkali. A jako ten distributor tu knížku chce, co ji vykoupil, staví do těch komínků, do těch jako knihkupectví, dávají do těch výloh, ta knížka nikde nepadá, všichni si kupují. A vůbec s tím žádný problém není. A to je přesně, že to třeba tvrdí jenom v podstatě ty nakladatele a vymlouvají se jak na toho zákazníka, tak na toho distributora, že když to nebude V8, takže jim to nepostaví do nějakého komínku, do nějaký pyramidy. Někde v Neluxu. Což je taková otázka, jestli ta pyramida potom má vliv jako na to, že se to vyprodá. Ale že je vidět, že jako ty věci jako by člověk si může dělat tak, jak je cítí a jak si myslí, že jsou dobrý a že to jako ničemu nevadí. Že tady většinou ty věci vypadají tak hrozně, protože o tom rozhodují lidi, kteří prostě tomu věří, že to tak má být a v podstatě o tom nevědějí nic. No. Já jako jsem úplně zíral, když tam třeba říkali, mě to teda úplně rozčilila ta debata, že jsem zíral, když tam říkali, že třeba dělají do edičního plánu obálku jako s grafikem a zadají grafikovi půl roku předtím, než ta knižka je hotová, tak mu zadají obálku, než je napsaná ta knižka, tak mu zadají obálku, ať ji udělá do edičního plánu a ten, že se jako rozešla někam a lidi si podle toho tu knižku můžou kupovat. A teď ta obálka je vždycky jiná, než ta, co potom za ten půl rok vznikne. Protože to vlastně ten člověk dělá na slepo, no, i když bych chtěl. A teď se tam někdo jako ptal, proč teda vzniká tady ta obálka. Tak říkali, že bez obálky se ta knižka neprodá. Ale to se jako prodává teda úplně jiná knižka, než co se za ten půl rok jako dostane na ten půl, že ty obálky jsou jiný. A teď vlastně člověk vůbec nepochopí, a oni tam nebyli schopni vysvětlit tu situaci, proč se tohle děje, proč tam není fotka autora a název knihy. Jo. Takže to jsou nějaké pravidla, které možná strašně často, no tak možná široce odpovídám, že možná tyhle nějaké pravidla strašně často jako potom jako udělají to, jak ty věci vypadají kolem nás, jako že to vůbec nemyslí. A to ještě třeba tady k tomu, jakoby oni tam zmiňovali, jako jak mají vlastně jako výtvarního redaktora, technického redaktora, vlastně jako, že v podstatě jako to nakladatelství, když jakoby vydává těch stovky titulů za rok a asi jakoby musí mít jakoby velkou kapacitu těch zaměstnanců, takhle potom ve finále, si fakt člověk koukne jako na tu jejich jako běžnou produkci, tak to jsou fakt vlastně z 80%, z 90% možná, fakt jako příšerný jako frágory. A je to potom zajímavé, tak co tam dělají ty lidi, jako to tam přišli jako pijou kafe, nebo já nevím, jakože vlastně, že to, jako že tam jsou jako na to nějaký ty aparáty, které jako to mají vykonávat, ale přesně jako když někdo vysází jako textovou knížku za hodinu, tak se pak prostě nikdo nemůže divit, jakože ta knížka prostě se blbě čte a je příšerně jako vysázená, ale jakože to není jako už třeba estetická věc, vlastně jak ty se zmiňovala nějaký ten veřejný prostor, ale to už je třeba jako věc nějaká jako funkční, že vlastně když si ta knížka jako prostě debilně čte, tak jako prostě pravděpodobně můžeš odložit, jako nebo samozřejmě když jakoby někdo jako fanaticky jakoby jako chce prostě ten obsah, tak to přečte, jako což tam taky zmiňoval Robert Novák, že vlastně že je mu to třeba kolikrát úplně jedno, jako jak ta knížka jakoby vypadá, jak je vysázená, že ho vlastně tu chvíli zajímá ten obsah. Já se si úplně tohle nemyslím, protože fakt kolikrát třeba v těch beletrích jsou fakt věci na úkor úplně jakoby tomu užitku, jo, přesně jako že přesně ta falešná V8 se rozpadne jako docela pravidelně, jako ta nějaká ta řada té světové prozy od Odeonu, to jakoby skoro každá druhá se prostě rozsype. A vlastně proč jakoby ta knížka stojí stejně, jako by teda měla stát jakoby s tou normální V8, jo? Že vlastně to jsou taky všechno jenom nějaký ochcávky prostě těch nakladatelů, no. A zároveň přesně jakoby tam... Bohužel tam ještě byly takový jedny z těch jakoby nejlepších, že jo? No a pak samozřejmě jakoby jsou jako to... Pak samozřejmě jakoby ta škála je hrozně velká, ale
Ale zároveň je to přesně takový, že vlastně, že na tom je protivný, že se někdo tváří přesně, že má teda jakoby ty všechny vlastně složky teda toho dobrýho nakladatelství a že vlastně, že teda fakt mají ty jako sazeče profesionální a nějaký repro studio a takovýhle jako bláboli, ale pak knížky vypadají příšerně, že vlastně, že to potom, jako když si člověk vezme nějakou jako fakt nějaký fantasy nebo sci-fi jako nakladatelství, který na to úplně sere a vlastně fakt to jako dělá v nějakým Wordu jako nějakým timesem, tak vlastně aspoň jako tam člověk fakt cítí nějaký entuziasmus jako zatím, že vlastně, že tady je to takový jako paskvěl divný. To já si myslím, že asi my nevyřešíme, ani jako nechceme. Ne, jako si myslím, že to co jako říkal Robert, že vlastně, že vždycky, když jsme jakoby byli postavení před nějakou situaci, kterou jsme měli řešit, tak jsme... Když jsme dělali tu kuchařku pro toho Martyho, tak to zase bylo nakladatelství, který se specializuje jenom na kuchařky. No a mají taky na všechno jako svý pravidla. A nevčeji, že když se s těma lidma člověk jako domluví, takže to jde udělat tak, jak jako ta situace to vyžaduje. A to je přesně ten Pospíšil, to je... To jako ten Martin, nebo já vím, nebo ta Mezera, nebo tak to jsou jako knížky, které jsou ve velkém nákladu a jsou normálně jako vlastně pro široký publikum. A podle mě můžou vypadat jako dobře, no, že si myslím, že v tom fakt není problém v tom, že by to někdo dobře nenavrhl těm nakladatelům, ale že oni se tam ty lidi nepustí. My jsou přečení, že se to naprodává. To tam přesně jako říkali, no. Myslím, že to je právě největší problém to, že jako ono by to spíš bylo o korunu levnější. Že třeba jako ten Pospíšil je rozhodně levnější než tyhle ty jejich knižky, které se rozsypaly. S tou falešnou osmičkou. A vypadá podle mě jako dost adekvátně s tomu, co to má být. A jim to tam vlastně, a to asi nemá, co mu zase jakoby zmiňoval furt dokola tu diskusi, kde asi hodně lidí tady nebylo, ale oni přece říkali, že ten paperback je vlastně braný, jako, že to je podřadný a že si to někdo nekoupí a tak. Tak já si fakt myslím, že to... No, ne, ale já si myslím, že vlastně ve finále stejně fakt jde jakoby o ten obsah, že vlastně, že jako není fakt možný vlastně z něčeho úplně dementního jako udělat nějaký skov, tak to si myslím, že fakt jakoby je ten kámen úrazu, o což třeba i si myslím, že hodně designérů jakoby se snaží vlastně, že my většinou fakt jako teda se snažíme úplně jako ty blbý věci teda k nám jako nepřichází a vlastně všechno, co děláme, tak vlastně tak vždycky s tím vědomím toho, že vlastně jako, že to chceme dělat. Že vlastně, že jako myslím, že je dobrý nějaký jako klíč taky jako toho, že člověk nemusí dělat všechno prostě, že to jako... Tak těch věcí jakoby je hodně. Já si myslím, že těch jako dobrých věcí je fakt spousta, akorát prostě ty lidi nejsou podle mě schopni jako si najít tu cestu k tomu, nebo nemají ty zkušenosti a tak, aby prostě se dostali k někomu, kdo jim to udělá dobře. Já si myslím, že vlastně, že já když si jenom vezme školiky ateliérů na různých vysokých školách jako grafického designu, nebo i tady vlastně, tak jako samozřejmě ne každý jakoby dělá skvělý věci, ale třeba každý třetí, čtvrtý, jo, a těch lidí fakt musí být za ten rok hrozná spousta. A jenom jakoby chyba vlastně jako toho nastavení, že potom většina z nich skončí v nějakým, jako nějaký zoufalý reklamce, kde prostě pak ty lidi jsou nešťastní, že jo, a vlastně úplně rezignují vlastně jako na to, co teda studovali a co dělali, že? Nebo přesně jako dělají někde v kavárně. Jako i to se stává, asi se to bude stávat vždycky, ale myslím si, že vlastně, že těch jako dobrých věcí jako vzniká dost a jdou dělat fajn, no. A i vlastně i ty špatné věci jdou dělat dobře, no. Tak pak jsou samozřejmě jako spoustu nějakých extrémů, že tak teď jako jsme se třeba smáli, že třeba Dynamo Design dělal takový nový logo ODS a to jsme byli docela překvapení, jako kromě teda toho, jak to vypadá, takže třeba je vlastně fakt to grafický studio jako do takovýhle věci jde, jako to si myslím, že fakt... Jo, to nejde, to nejde, aha. No tak to ještě ustří. Tak to je, no. A tak jako říkám, proč ne, teď jako to fakt jako to zase jako my nejsme od toho, aby jsme tady soudili, jako že je špatný dělat nějaký logo, ale říkám, jako by souvisí to podle mě s tím, že stojí za to dělat fakt věci, jako které člověka nějakým způsobem zajímají, že vlastně jestli jako jeho zajímá ODS, tak jako super. Tak. Jo, tak my jsme dělali vlastně nějaký knížky z Arborvitae s tím Martinem Součkem, to jsou vlastně čo nějaký výtvarný, jako takový rozsáhlejší publikace. Pak jsme docela hodně knížek teď v poslední době dělali, nebo i teď připravujeme další pro Umprumku, kde mi přijde, že Filip Suchomil tam, já nevím, tak 2-3 roky zpátky vlastně docela hodně rozjel vydávání knížek. Přijím, že Umprumka má teď to nakladatelství docela fakt dobrý.
trošku vlastně... Tak jsme dělali s Big Bossem, to je třeba ten Ivo Pospíšil, ta nová knížka. Pak jsme nějaké věci dělali s tím BU2R a ta mezera. To byl vlastně Chalupecký. Já si myslím, že jakože to, že... A ty ostatní to už jsou pak takový jakoby jednorázový věci, že nás někdo poprosí, vy se jako ta kuchařka nebo tak. A hodně často je to spíš jakoby vlastně, nebo i to, co jsme ukazovali, tak to jsou i ty instituce, že třeba ten památník, ale si myslím vlastně, že to jako nejsou vlastně nakladatelé, ale že vlastně to jakoby ta instituce, která má na vtrovstě nějakou tu složku a součást té instituce je třeba jakoby nějaká jako ediční rada a vlastně má nějaké jako svoje vydavatelství. Pro Národní galerie, pro Pražský hrad, tak pro jízdárnu nějaký. My jsme vlastně, když jsme tu prezentaci chystali, jsme zjistili, že skoro nic se jako nějak nefotíme, že skoro všechno to bylo postavované od někud z internetu. A že spoustu věcí jsme nějak nemohli ani ukázat, že jsme zjistili, že to má v nějakých starých jako diskách, který takže vlastně tady to bylo vlastně tak ještě taková smyslem půlka třeba z těch výtvarných věcí, co jsme dělali. No. Takže... Děláte nějaký soutěže? Jo, to tam je hodně věcí bylo jakoby těch starších, že ten Dům umění města Brna byla studentská soutěž, Plzeň to byl nějaký ten evropský regionální operační program, ten Hobulet, což jsme tady neukazovali, to byla soutěž Mimo Prahy 7, teď jsme dělali soutěž na to logo Národní galerie. A vlastně i třeba do toho Dolfina vlastně, oni si dělali jako interní soutěže na ten vizuál. Ale jako vlastně snažíme se to dělat fakt co nejméně, no. že třeba do toho Rudolfina to je jasný, že to, jako, že to člověk udělá, protože ví, že v oslově jako nás a jedno další studio, takže to je takový... Jakoby, a většinou, i když někoho osloví, tak to s ním chtějí dělat, nebo aspoň tu příští výstavu, že to není takový nabojen. Ale třeba tu Prahu 7, ten Hubert jsme třeba řešili fakt hodně dlouho, no, jestli to dělat, jako jestli to má vůbec význam takovouhle soutěž dělat. Že třeba před těma, nevím, 6-8 lety, když byl ten Dům umění, tak jsme to vůbec neřešili, tak jsme to prostě přes noc jako udělali. A teď už na ty věci samozřejmě nemáme tolik času, tak se nám nechce dělat nic, co není jistý, že by se realizovalo. Takže i tu Národní galerii jsme vlastně docela řešili, jestli se to zúčastnit. Že to je po dlouhé době nějaké dvě soutěže, co jsme dělali. Tak u těch soutěží vždycky záleží rovně na těch podmínkách, které tam jsou, které většinou jakoby nejsou úplně příznivý, no, tak, ale jako zase si myslím, že nějaký věc stojí za to vlastně zkusit i s tím, že by se to nerealizovalo, tak vlastně zase jako nemusí se vždycky všechno povést a ne každá ta spolupráce končí jako veselé, jako. Tak jako je. No nejlepší jsou vlastně asi ty knížky v tom, že to má nějaký takový, i když třeba, jak Petr říkal u toho Jiřího Petrbuka, to byla ta poslední knížka, co ukazovala nějaká ta 90 stránka, co se dělala dva roky, tak že se mi na těch knížkách líbí to, že to má nějaký jakoby jasný konec a začátek. Většinou jakoby úplně ideální, když je to nějaký vernisáži, tak to má úplně jako jasný ten první. A že jakoby, že ty věci se už pak nikdo nemůže nějak zpětně hrobat, že třeba, že děláme nějaký weby nebo vizuální styly nebo nějaký ty dlouhodobější akce, tak vlastně většinou se tam strašně často stane, nebo nevím, jestli to máme smůlu, nebo jestli je to úplně normální, takovýhle akcí, že se stane, že se vymění to vedení, který vlastně pak na to má dost jiný názor a většinou jakoby jsme v začátku v tom nějak nevině, že to spíše i jakoby jiný názor na to předchozí vedení, takže ten design se tak sveze s tím, že jako zbyl po tom předchozím vedení a že vlastně teď co s tím. A že většinou takový ty dlouhodobý projekty takhle nějak jakoby postupně vyšumějí, že nějak třeba nemám nějaký moc jako dobrý klíč na to, jak něco třeba jako ta Plzeň, ta Evropské město kultury, jak to jako udržet nějaký kvalitní jako díl, no. Když už tam pak byl čtvrtý ředitel za tu dobu, co jsme tam byli, tak to už se pak jako s těma lidma jako těžko na něco navazuje, no. Že to v podstatě jsme mohli jako udělat čtvrtý návrh toho loga, mohli za tu dobu mít čtyři loga podle toho, jak každý ten ředitel ho chtěl, jo, že. Rozpočty, jestli to rozfázete na začátku projektu, nebo jestli to zřídíte na dva roky vyšlo. Jo, tak to třeba zrovna... bez rozpočtu. Třeba jako ty soutěže mají ty rozpočty dány jako přede mnou. Že no, tam je ta cena jasná. Ty jsi myslel asi jako u těch míček, který si dělají dlouho, nebo... Ano, jak si ten projekt rozfázete. Tak ono, jakoby, samozřejmě my to většinou nechceme dělat zase jako tak dlouho, že? Ale prostě to vždycky nějakou jakoby, okolností se stane a většinou jakoby, jako nejsme bohužel důslední v tom, že bychom si říkali o nějaký zálohy a tak, takže vždycky jako čekáme, až ta věc se dodělá, no, ale
tak jakoby vlastně to je tak jako jedna z dalších věcí, že... A to možná i ten klid, že my těch věcí tak dáme fakt hodně naraz, no, že... Jako no. Kdyby, že vlastně každý třeba týden doděláváme nějakou věc, která je třeba dva roky stará, některá třeba jakoby jenom 14 dní stará, takže... Takže jako třeba, že máme rozdělených třeba někdy i třeba 20 jakoby věcí naraz, takže... A někdy jako 4, jo, takže se to tak nějak všechno potkává. Takže když pak se něco odloží, tak třeba v některých případech je to i pro nás třeba dobře, že my jsme na to stejně neměli čas. A ono to u těch výtvarných projektů je samozřejmě většinou problém, že na to jako není moc jako peněz, že málo kdy se stane, že fakt jako to, co jako člověk chce, tak vlastně tak se pak realizuje. To nemyslím jakoby v hlediska honoráře, ale z hlediska třeba té technologie. Že to se snad stalo, to se snad stalo jenom jednou a to bylo u té mezery vlastně, že tam jako ta vlastně mi řekla, jako, že to není problém a že se to vlastně jako realizuje. Což bylo daný asi tím, že to platila taky ta GMT banka vlastně, že tam jako prostě to bylo jedno, ale jinak většinou to je jako většinou fakt boj o to, aby byl já mám levnější papír, jako aby většina archu byla černobílé, když je to jako text a aby my jsme měli jako méně, než si zasloužíme a tak dále. Jo. Takže ono prostě ne vždycky jakoby je to snadný a samozřejmě potom, když je tam x takových jako komplikací, tak potom i samozřejmě jako ty vztahy to někdy komplikuje, že prostě pak jako se člověk prostě s těmi lidmi mnohem snáš jakoby prudí, než když by jakoby třeba všechno tohle jako cejpalo jak má vlastně. Že vlastně, že někdy přesně jako ta spolupráce skončí jenom tím, že ten člověk, se kterým vlastně na tom jako dělá za tu protistranu, tak vlastně tak vůbec nechápe základní pojmy, jakože vlastně, že jako, jak se co má dělat a jakože prostě, že není možný jako něco jako dělat jenom tak jako prázdný nějaký výstřel jako do neznáma. No. No to jsou prostě jako fakt základní situace, že třeba jako se vyslází knížka po tom, co se jako, třeba 10krát zeptáme, jestli je to po korekturách a potom to hotový a přijde prostě text jako nový s korekturou, no. Jako, ale ne s korekturou jako do sazby, ale jako úplně nový word jako předělaný. Tak jako to, když pak jako by se ty dvě strany takhle nerozumějí, tak se jako by, tak ty problémy, jak říkal Petr, vznikl jako jednoduše a dělá se něco pak jako špatně. Ještě zajímavé, kdo máte jako svůj konkurenci. To asi nikoho. Já třeba mám strašně rád, to neznělo, to teď řeknu, možná znam to, ale já mám třeba strašně rád Richarda Rozvaně z Jadrovská, co mám tam tu. A třeba vždycky jim právě přesně říkal, že je nějaká soutěž, tak jim volám, jak to taky dělali a přesně se mi hecovali, dělají to národní hledy, oni se na to nakonec vykašlali na poslední chvíli. Takže jako ty lidi, který mám rád a který se mi líbí, tak spíše beru, takže když by to někdo nevybral jako třeba něco, co tam děláme mě, tak bych byl strašně rád, kdyby si vybral něco od nich. Že spíš naopak jakoby je podporuji vždycky. Ale mě jako si myslím, že celkově vlastně, že jakoby těch věcí je fakt hodně, jo? Že vlastně, že fakt nemám pocit, jako, že by nám někdo vyfouknul, že by nám Weber Novák vyfouknul nějakou práci na nějakým katalogu, nebo naopak, jo? Že si myslím, že těch věcí je hodně a vlastně samozřejmě člověk má nějaký jako přirozený okolí lidí, se kterými spolupracuje a někdy je to dlouhodobý, třeba ten Karel Císař, někdy to jsou přesně třeba nějaký jednorázový projekty, jako bylo to v tím Ivo Pospíšlem, i když to teda vydával ten Big Boss, ale spíš vlastně to byl jeho projekt. Tak. A to bylo třeba měl předtím dělat, že jo, ten asistent Roberta Nováka, takže to je přesně taky, že se nějak třeba přepřelilo krám, že se tam nějak nedomluvilo. A myslím si, že to jako není vůbec podle mě jako, vlastně jako my neděláme takovou tu jako tu tržní grafiku, jo. Jakože neposkytujeme ten servis. No a hlavně jsme do určitý míry taky problémový, takže ty lidi fakt třeba si to rozmyslí, jestli to s náma chtějí dělat. A je to takový, že prostě, že si myslím, že v tom konkrétně spektru, co děláme, tak když jako vyhraješ nějakou soutěž, jako veřejnou nebo prostě oslovenou, to jedno, tak si myslím, jakoby, že vlastně, že to není o nějaké konkurence, tak to už do toho jdeš s tím, že vlastně, že to je jako nějaké podmínky, které jsou vytvořeny. Ale že bych fakt jako měl pocit jako a strachoval si, že, jako, že něco někdo vyfoukne, to myslím, že fakt jako ne. Že myslím, že těch lidí, jako co to dělá tady, jako dobře je spoustu a každý vlastně to dělá trochu jinak a samozřejmě jakoby, jako někdy u těch dovenérů je to o tom egu, což je někdy nesnesitelný, ale vlastně většina těch jako lidí kolem jsou kamarádi, takže vlastně myslím, že to není jakoby nějak problém, nebo já vlastně necítím vlastně nikoho jako nějakou zášť jako v tomto směru, nebo ani já vůči nikomu, jako, že to jsou fakt jako normální ty lidi většinou.
že by to třeba někde učit? No, ty tady učíš. Ne, tak já si myslím, že jako asi zase, co jste viděli, tak těch věcí děláme hodně a vlastně, že většinou jako to děláme po hlavě a teď jako podle mě není jako nějaký čas jako na to se zastavit a říct, jako, tak jako musíme začít nějak to jako rekapitulovat a začít jako nějak jako řešit jako dalšíma lidma jako formou třeba toho učení, že si myslím, že je fajn dobrý ty věci dělat jakoby s nějakým tempem a to neznamená jakoby je ofírat, ale to si myslím, že vlastně, že ta věc, když se dělá, tak vlastně se má nějak dělat a ta forma toho učení jako je určitě zajímavá. Vlastně já teď jsem byl minulý týden v komisi v Brně na klauzurách na FABu vlastně u Terezy Himové, Mikuláše Macháčka a Lukáše Kionky. A jakoby je to určitě nějaká fakt zajímavá forma, která jakoby je skvělá, ale myslím si, že taky jakoby pro určitou, jako určitou jako povahu jako lidí a já nevím, ale já osobně fakt nemám pocit, jako, že teď je ten čas jako se tomu věnovat. No. Jako já fakt jako za tu, jako, že jsem tím strávil celý den a od 8 ráno do asi 6 večer jsem byl v té komisi a to jsem jako nebyl v té roli toho pedagoga, to jsem byl jako přizvaný vlastně jako externista do té komisi. A fakt jsem odjížděl z toho Brna úplně jako vyčerpaný vlastně. Toto. A ta, potom workshopu a pak jsme vlastně měli workshop u Krejska vlastně v jejich ateliéru nějak na podzim a to taky vlastně bylo absolutně vyčerpávající. No to si asi myslím, že v tom spektru těch věcí, které chceme dělat a děláme, tak to fakt není reálný vlastně zvládnout. Takže a myslím si, že vlastně není jako nic nás netlačí k tomu, aby jsme si museli vybrat vlastně. Že toto. Já nevím, jak to kluci tady zvládají jako skloubit svou energii s energií jako další věcí. Tak je to takový, že člověk ví, že ten čas to musí věnovat a prostě se mu věnovat musí teď jako ne vždycky zrovna jako je, nebo samozřejmě, že přijde na jednu prostě máš je někam prostě bych přítomnej, ale máš na stále spoustu věcí, které prostě se budou muset udělat ve chvíli, kdy se vrátí k tomu zase. Ale jako to vám nezávidí. Zase, že to nějakým způsobem vybere, nebo na to teď nejde. Nerej, tak to je jasný. Zase určitě nemohu, že je to přinutí minimálně se nějak jako zamýšlet nad určitýma věcma, třeba na kterým mám něco znamená, jak to určitý práci nezamyslel a dále s nějakým hodným nápadem, že je to. Já tak to jsem... To jsem se mu nezatajil vlastně, že jsme se hlásili s tím Michalem Rydbalem vlastně, jako na ten ateliér. Ale tak to bylo taková spíš jako jeho iniciativa vlastně, že byl konkurs na ten ateliér toho Petra Krejska vlastně, tak nás oslovili, když jsme dělali asistenty. Ale jakoby vzhledem k tomu vlastně jako známe, tak to bylo takový, jako, že jsme viděli, že to, jako, že to nedopadne, tak jsme se s tím souhlasili. Já jsem spíš chtěl těm podpořit, aby tam vůbec přišel, protože byl schopný tam ani ten konkurs nedorazit. No ale jako kdyby to vyhrál, tak by samozřejmě jsme se s ním nějakým způsobem podíleli na té koncepci, ale spíš to byla jako jeho akce. Ale jako kdyby to dopadlo, tak, jako, tak bychom to asi dělali, ne? Bychom museli nějak s tom podřídit. Ale jako sami nad tím nepřemýšlím. Tak díky. Tak díky. Moc krát a se uvidíme zase.